Jana Balejová, Jirka Mucha. Děkujeme za vaše hudební antré do další z besed cyklu Školy života. Já vás vítám, já jsem Bob Kartous. Na akci vzdělávacího charakteru běžně zastupuju Edwin, tak tomu je i dnes. Edwina si znáte, většina z vás, předpokládám, že i naši milí hosté. Protože, jak vidíte, obsazení panelu je velmi pestré, je pestré i věkově, je pestré, co se týká rolí, tak dobrý den, zahájíme pravděpodobně nejlépe tím, že se nám naši milí hosté představí. Já jenom na úvod uvedu, že se dnes budeme bavit hlavně o svobodě respektu a o tom, jak škola může právě ke svobodě respektu vést či nevést, to je taky možnost. Takže teď už, a vezmeme to zleva, poprosím všechny naše hosty, jestli by se mohli představit. Bára. Já jsem Bára Hamrová. Bára Hamrová. A mimochodem, co, koho tady zastupuješ? Střeho školy. Výborně, děkuju. Perfektní. Vedle kolega. Já jsem Eusebio Lupy a taky jsem tady za střeho školu a zkrácení říkají sebi. Výborně. Děkuji. Průvodce střeho školy. Říkám to správně. Já jsem Lucie Dobešová a jsem tady za školu Domů Felix. Ano. Já jsem Vladimír Dobeš a jsem také za školu Domů Felix. Děkuji, výborně. Ivana Jindřichová Duhovka. Jde. Jindřich Kitzberger Duhovka. Ano. Já jsem Adam Železný a jsem tu také za střeho školu. A já jsem Jana Bartešová, taky ze střeho školy. Tak vám jiná přesila. Já jsem Tomáš Svoboda a jsem tady za Davinči. Ano. Tereza Hamáčková a jsem tady za intuitivní třídy ze Šeštros. Já jsem Míša Dašková a jsem tady taky za intuitivní třídy základní školy Štros. Děkuju. Ještě tady pánové Seděl Kramer. Bylo mi řečeno, že mám krátce oznámit, že tady jsou. Pardon. Pardon, pan Kočma a pan Kramer. Jsou tady, nejsou součástí panelu, ale možná se budou jak projevovat, jakože časem. Takže abyste se nedivili, že tady bude zaznívat něco z pravé strany, tak já se budu snažit se úplně minimalizovat potom. Budeme mít jednu přestávku, a to okolo 8:30. A do té doby bychom asi měli probrat základní okruhy otázek. Nicméně bude dobré, kdyby vás něco napadne. Já se budu snažit sem tam věnovat pozornost i našemu auditoriu, abych viděl, jestli náhodou se někdo nehlásí, nemručí, nebo neprojevuje nějaké jiné známky, které s ničím nesouhlasí, nebo naopak freneticky souhlasí. Takže udělejme to interaktivní, jak vidíte, tak ono vlastně obě strany toho sálu jsou tak skoro vlastně jako proporčně stejně zastoupeny, takže jako myslím, že to bude lepší. Dobře, vzhledem k tomu, že vlastně za každou školu, která je tady zastoupena, je tady více zástupců, někde až 4, tak já budu oslovovat spíše instituce než konkrétní lidi a vy si mezi sebou předpokládám nějakým způsobem ty své role rozdělíte a na co nebude znát odpověď jeden, bude znát odpověď druhý. Takže řekněme úvodní otázka k tomu našemu tématu. Mě by zajímalo jen tak vlastně, nebo možná lepší, že byste na začátek ještě představili vlastně ty vaše školy jako takové a řekli o nich a dejme tomu, pokud si zvolíte vždycky mezi sebou toho mluvčího, abyste se vešli do 2 minut. Říká se tomu takový, jako řekněme, elevator pitch, což je vlastně taková ta situace, kdy jste ve výtahu a musíte přesvědčit toho generálního ředitele té firmy, že pro něj jste tím nejlepším přínosem, pro něj máte ten nejlepší biznis. Tak zkuste to pojmout tak, že byste tady měli vlastně rodiče a děti, abyste je přesvědčili o tom, že ta vaše škola je z hlediska vlastně toho, co nabízí, pro ně to nejlepší. Hlásí se někdo dobrovolně? Ne? Dobře. Skvělátka, já začnu tady. Výborně, děkuju. To mám za sebou, jo. Da Vinci. Škola Da Vinci v Dolních Břežanech. Vznikla v 2010. Byla první třída, předtím to začalo školkou, jenom o pár dětech, většinou ty učitelé, co tam byli, nebo ty, co s tím začali, tak tam měli svoje vlastní děti plus pár dalších, takže ta myšlenka vznikla z jejich strany, protože chtěli najít nějakou alternativu ke státním školám. A udělali to vlastně, začali s tím pro ty své vlastní děti. A postupně dětí přibývalo. A od roku 2010 teda začala první třída. Dneska už to máme 6 tříd.
naplněných, každý rok tam přibývá jedna. A budeme otvírat i gymnázium, takže to bude až do maturity, od školky až do maturity. Já jsem tam od roku 2011 jako tělocvikář. Mám tam střídavě kroužky plavání a nějaký tělocviky. Je to úplně smazaný rozdíl mezi tím, co je povinný, co není. Takže kromě toho, že se to teda připlácí. A ta škola z mýho pohledu má několik výhod. Jedna z hlavních je, že máme silného investora, který do toho zainvestoval, postavil se postupně celý areál té školy, který je úplně nový. Když tam přijdete, tak prostě si řeknete, že tam chcete chodit, nebo chcete být znova malý a chodit do té školy. Jako. Fakt to tam je hrozně silný, tady ten pocit. A ty děti prostě nezdrají po škole domů, prostě jsou tam, těší se po prázdninách do školy a to je prostě fakt hrozně silný jako přínos tady té školy. A 2 minuty jsou pryč. Jo, děkuju. Takže jste vyčerpal asi 3/4 času na historický exkurs. Ale, dobře, ne, určitě. Já bych to shrnul, tak určitě nový areál, silný investor. A to, že se tam teda děti těší a zůstávají do školy rády, to si myslím, že třeba pro mě jako pro rodiče by bylo docela rozhodující. Tak čím bude kontrolovat třeba Duhovka, řekněme? Duhovka vznikla před téměř 10 lety, teď to bude 9. rok. Vznikla jako mateřská školka, v současné době už je to celý systém. Vlastně před 6 lety, teď to bude 7. rok, vznikla základní škola i gymnázium. Takže k nám můžou děti chodit od roku a půl, protože máme i takovou malinkou jesličkovskou třídu a můžou u nás zůstat až do 19 let. Děti se učí. Jedna taková věc, která nás charakterizuje, je, že jsme dvojjazyčný systém, česko-anglicky, s tím, že je to bilingvní prostředí, to znamená, vlastně ve škole je pořád přítomný český i anglický učitel, takže se dítě učí velmi přirozeně, jako v bilingvní rodině. Tatínek mluví anglicky, maminka česky, nebo naopak. Potom na gymnáziu je samozřejmě posílená angličtina, ten systém je malinko jiný. A jinak, čím jsme charakterističtí, nebo ta naše druhá noha je Montessori pedagogika. Montessori pedagogika je jedna z nejstarších pedagogik v podstatě v propracovanosti na světě. Takže proto jsme si ji zvolili, protože vlastně ty výstupy, myslím si, že máme všichni podobné, co chceme, jakým způsobem s dětmi pracovat, co chceme, aby ve třídě zažívali, aby dostali a vlastně Montessori pedagogika dává ten systém. A dává tu strukturu, je velmi propracovaná a současně je živá, vyvíjí se. Protože vlastně sama podstatou byla založena vlastně jako pozorováním. A ještě čas. Něco dlouhého. Ještě dodejte, určitě. Teď mi nevypadá. Dobře, tak si to nechejte na potom a poprosíme manžele Dobešovi, respektive jednoho z nich, se o to podělíte nějak. Děkuju. Já bych rozhodně neřekl, že bych chtěl někoho přesvědčovat, aby dal děti do naší školy, protože jsem si uvědomil, že vlastně odrazuje, když přijdou a mají zájem dát děti do naší školy, aby si uvědomili, že domov Felix se snaží naplnit vlastně zkušenost, kterou má hlavně manželka z dřívějška a kolegové, s kterými jsme to zakládali, že pokud dáte dítěti plnou důvěru, tak může rozvinout ten svůj vlastní vnitřní program. Takže se snažíme, aby to bylo vzdělávání řízené dětmi v prostředí, kde dostávají plnou podporu, důvěru, odpovědnost, která jde s tou svobodou, o které tady dneska budeme mluvit. Tím pádem se snažíme o plné věkové míchání, to znamená nesegregovat ty děti, umožnit jim, aby se sami se skupovali podle svých zájmů a těch projektů, které zrovna dělají. A jsme teda v Buštěhradu, začali jsme v září, takže jsme úplně nová škola, když plně organizovaná základka. Končíme 13 lety a začínáme 5.
A máme teď na začátek, momentálně máme 24 dětí a největší problém, který máme, je vlastně, že jsme v takovém bývalém rodinném domku, který je velice malý nám, že jsme zjistili, že prostě to, co děláme ty děti, nebo co dělají ty děti, co tam děje, potřebuje hodně prostoru. Takže hledáme větší prostory intenzivně a hledáme i další kolegy, kteří by nás podpořili, že chceme nějakým způsobem rozšiřovat tu školu a vyhodit tomu tý poptávce. Takže si, že to hlavně přítomné učitele, teda, jo? Že vlastně mají žádat o práci. Teda. Potřebujeme ředitele, učitele, asistenta, školníka, dobrovolníky. Dobře, tak náhodou v publiku byl někdo, kdo má zájem pana Dobeše, tak třeba prosím nás, ale až po naší diskusi. Jo. Základní škola Štros. Tak já začnu, a když tak poprosím, že by mě doplnila. Naše škola funguje 3 roky a jsou to v podstatě třídy, které nazýváme intuitivními třídami pod základní školou Štros, čili je to státní škola. A rozhodli se jí založit rodiče, kteří nedostali se svými dětmi do waldorfských škol, které jsou na Dědinu a do Jinonic. A oslovili pana ředitele základní školy Štros, že by vlastně chtěli založit školu. A založili školu, která jednou ze zakládajících osobností byl bývalý třídní učitel Družina, který velmi pomohl tomu projektu na začátku a vlastně tam nesl i intuitivní pedagogiku. A přestože ty rodiče se nejprve rozhodovali pro waldorfské školy, tak tam vzniklo tohle propojení waldorfského vzdělávacího systému a intuitivní pedagogiky, kde vlastně pak se to vyvinulo, takže už se věnujeme spíše té intuitivní pedagogice. A vlastně i přes třeba drobné jezdary počáteční se podařilo těm rodičům vybudovat třídy pro své děti, tak jak by si i oni přáli a jsou součástí toho tvoření neustále. Stejně tak, jako ty děti vidí, jak se ty rodiče podílí na tom, jak ta škola může vznikat. A třeba to, co mě tam nejvíce oslovuje, je to, že ta cesta intuitivní pedagogiky vede skrze učitele, kteří se snaží být co nejvíce sami sebou, aby to samé mohli poskytnout i dětem okolo sebe a mohli jim tak poskytnout skutečnou vnitřní svobodu. A je to neustálá proměna. A tak to je moje největší motivace a myslím si, že i pro děti. Ještě bych poprosila Míšu, možná něco. Já vnímám ještě jako hodně důležitý to, že se snažíme protože máme ještě hodně malý dítě, vlastně první až třetí třída, tak jim poskytnout dostatek volného pohybu, což nám přijde velmi důležitý, protože učení a rozvoj člověka se děje v pohybu a všechny třídy mají jeden den v týdnu, kdy vyjíždíme z Prahy ven do přírody, kde děti můžou zažít absolutní volnost a vlastně i ve škole, protože jsme na letní, jako uprostřed betonový džungle, tak se snažíme i tam na školním dvoře dopřát dětem maximum pohybu o přestávkách, kdykoliv je to jenom možný. Možná doplnila tu intuitivní pedagogiku, že základem je teda waldorfský jakoby vzdělávací plán, ale je to ještě jakoby mocněno o to opravdu se snažit o vnitřní svobodu. Já myslím, že v té podstatě toho, řekněme, pedagogického nebo jako výchovného přístupu k tomu se ještě potom vrátíme. A jsem rád, že už jste to nakousli, v jakém vztahu je třeba intuitivní pedagogika, svoboda dítěte. Tak a máme tady ještě početnou skupinu z té školy. Tak z těch škol v podstatě dneska už můžeme mluvit o síti, že? Kdo z vás? Bára. 4 vlastně. Já bych měl, jo, zkus to pojmout tak. No. Jo, zkus to. No, tak. Mně se na škole hodně líbí, že vlastně se tam můžeme vyvíjet z těch různých projektů. Mm-hmm. Zajímáme na to. A
jsme na spoluci hodní, můžeme jim říkat. To je velká výhoda, to ocením. Ta škola je vlastně byla zábavná. Zdory někde jenom sedíme v lavicích a píšeme něco, ale děláme tam různý věci. Já si můžu teda doplnit ještě, že tam máme vlastně do první třídy až do šestky a tak postupně, jak budeme růst, tak budeme vlastně dorůstat až do té deváté a snažíme se, vlastně máme tři vlákna základní, máme tam, učíme se tam angličtinu, učíme se tam matematiku, mám tělocvik a i čtení psaní a pak ta výuka jakoby probíhá v projektech a posílám slovo k Adamovi dál nebo k Janě B. Řekni, proč by si lidi měli vybrat si školu, kdyby tam chtěla svoje děti. Co myslíš? Nevím, protože je dobrá. Protože je dobrá, no, tak to vlastně takové zhrnující. Co tě nejvíc baví, by mě zajímalo. No právě je jako docela dobrý, že se tam, že tam není žádný daný jakoby rozvrh, že se tam vlastně dá vybírat mezi tím, co chceš dělat. Že dejme tomu, pokud někdo nechce, nevím, třeba prostě se na jeden měsíc projektu zabývat lesem, tak může jít na druhý projekt, kde kreslí komiks a učí se kreslit komiks, takže je na tom tak asi nejlepší. Tak já to teda asi ještě zhrnu. Takže pochopili jste, že SCIO škola je založená teda na projektovém vyučování a děti mají vlastně možnost výběru těch projektů na to projektové období, které trvá teď 5 týdnů. A podle různých věkových skupin se liší množství projektů, které se na ten měsíc vždycky vybírají. A děti jsou se skupiny do první a druhé třídy, potom je třetí až pátá. A šestáci jsou tam zatím zvlášť, ale některé projekty mají s páťáky. No a jak zmínil sebi, tak tam nepodařilo se nám vymyslet, jak začlenit třeba matiku do těch projektů zatím, takže matiku máme jako samostatný předmět. A protože chceme, aby všichni mohli v projektech využívat i angličtinu k práci s různými zdroji, tak máme zatím i angličtinu jako samostatný předmět. Výborně, děkuju. Vy jste si mohli všimnout, že na plátně za našimi hosty běží fotky, jsou to pravděpodobně fotografie z škol zde přítomných, které asi nedokážete rozlišit, to bude taková losovací soutěž potom. Vlastně, když jste poznali, že to bylo za školu, tak vyhrajete nevím co, něco. A angličtinu ve svého škole. Tak, dobře, tak to bylo krátké představení škol. A vy jste teda někteří více, někteří méně nakousli i to, že vlastně ty školy, a máme jich tady 5, to znamená 5 různých, já předpokládám 5 různých přístupů, jsou postaveny buď to na nějaké ucelené metodě, ať už tedy v souvislosti třeba s Duhovkou je to Montessori, nebo tady se Štrausovou mluví o intuitivní pedagogice. Každopádně každá z těch škol má svůj nějaký vlastní specifický přístup, který je podložen pravděpodobně nějakými základními principy. Jestli byste mohli tady doplnit to představení vašich škol tím, na jakých principech vaše školy jsou postaveny a co tedy akcentují v oblasti vzdělávání a výchovy. Co je vlastně, já to řeknu teď takovým ekonomizujícím termínem, co tím výsledným produktem tedy. Jo? Vlastně když to dítě, respektive pokud dospělý člověk v některých případech jako opustí brány té školy, tak čím by mělo být, čím by ten člověk měl být obohacen, co mu chce ta škola do života dát a můžeme to vzít zase v tom stejném pořadí, třeba Da Vinci. Tak, dobře. Když mám říct teda něco, čím je výjimečná naše škola, tak to úplně přesně nevím, protože ty ostatní jako neznám zase tak dobře. Ne, spíš na ty principy, na kterých je postavena, to myslím, že... Tak jeden určitě z hlavních principů je, že se snažíme, aby ty děti nestrácely čas něčím, co je v tu danou chvíli nezajímá. No. Takže jestli to už tady zaznělo i u té SCIO školy trochu, tak my to máme podobný. To vlastně je pro nás důležitý, aby měli děti jako prostor následovat ty své zájmy. S tím, že třeba když dám příklad, že někoho napadne, že prostě chce napsat knížku, nějaký dítě, tak skrz tenhle ten svůj zájem, prostě sám ten kluk nebo ta holka bude chtít se pídit prostě poslohu, bude to chtít mít správně napsaný a prostě bude se jako samo jako pídit po tom, co je všechno potřeba k tomu, aby prostě napsal knížku a tohle.
jsem dal jako možná moc jednoduchý příklad, ale prostě tímhle způsobem to máme postavení na tom, že prostě nechceme, aby ztráceli čas prostě jinýma nebo věcma, které prostě nezajímá. Už se opakuju. Jo, je. Když tak mě pozvíte otázku. To je v pořádku. Ano, výborně. Ano, vím o tom. Pozvíte otázku, dobře. Vy mluvíte o tom, že vlastně jeden z principů, tedy jak jsem pochopil, pokud to jako abstrahuju, tak je vlastně svoboda v rozhodování o tom, co ten člověk chce dělat. A já teda, abych to zproblematizoval, tak já namítnu, že ten člověk, aby věděl, co dělat, tak si to napřed musí nějak ujasnit a k tomu často potřebuje nějaké instrumentárium, nějaké třeba penzum znalostí, nějakou míru dovedností, kterou teda se nutně musí osvojit. A tak já budu tady hrát takového ďáblova advokáta, jestli teda nechám dítě v šesti letech si dělat, co chce, a on bude chtít být youtuber třeba, jako, což je tak asi nejpravděpodobnější varianta, že prostě se udělal takový mini průzkum, jako čím by chtěli být děti v současnosti, je youtuber, jo, prostě vás, jo. Já to znáte z domu, jo, tak. Tak jestli náhodou ta svoboda v tomhle případě nehraničí s možná spíš nějakou nezodpovědností vůči těm dětem? Tam je to, oni mají prostor jako k tomu svobodnému rozhodování vždycky v rámci té svojí třídy, což řídí učitel, který je každý, v každé třídě trochu jiný, prostě není tam žádný jako muster, jak musí vypadat náš učitel, to tam vůbec není. Stejně tak jako respektujeme odlišnosti těch dětí, tak tam máme i odlišní typy učitelů, ale to jako prostě jako uvědomujeme si, že tím jdeme příkladem, že prostě nechceme být jako armáda učitelů, kteří to dělají nějak správně, tak vůbec není. Každý to má jinak, každý na jiný úrovni, někdo tam je různou dlouhou dobu a u těch dětí to je jako, oni to prostě vidějí, takže se snažíme jako tímhle být příkladem a k tomu, aby se každý mohl jako rozhodovat, co zrovna chce dělat, tak tam se snažíme vytvořit podmínky, aby tam k tomu měli jako možnosti. Takže tam je spousta možností jak pro sportovní vyžití, nejenom v rámci výuky školy, ve škole, ale i v rámci kroužků, které jsou nepovinní. Mají tam hudebnu, prostě, kde můžou hrát na bicí, na kytaru, na co prostě si vzpomenou. No a mají tam prostě různý dřevařskou dílnu třeba, kde si můžou něco vyrábět, keramickou dílnu. Prostě všechno možný, jako fakt to, je, jako to zázemí je pěkný. A můžou se rozhodovat potom, čemu se budou věnovat v tom školním roce podobným systémem, jako tady říkali ve SCIO škole, že mají projekty čtvrtletní, kde se mění prostě ty takový ty témata, že to není rozdělení na předměty, ale sledují nějaký záměr, o něčem se chtějí něco dozvědět a z mnoha různých úhlů se k tomu dostanou. Jo, rozumím. Takže prostě pestrá škála možností a prostě nějaký možný mentoring ze strany těch učitelů, kteří vlastně by teda předpokládám nějak rozpoznávat u těch dětí, jaké jsou jejich předpoklady, vlohy a podobně a nějakým způsobem třeba jako navádět aspoň, že, prostě, že tady něco je. Třeba když já budu mluvit o plavání třeba, co tam dělám nejdýl, tak prostě ty malí děti, tak ty tam mají jako fakt nablbnutí strašně moc času, většinu té výuky tam prostě blbnou a menšinu času já jim tam něco jako předávám a když vidím, že to ne, jako není potřeba. Když se to netopí, tak jako... Fakt jako já jsem tam jako hlídáč, který prostě někdo neumí třeba plavat, tak na toho dávám víc bacha, jo. Ale jako když to funguje, když to... Už plodne pod vodou 10 minut, jo. No ne, tak oni už se i zachraňují sami, jako... Jo, jo. To je skvělý, jo, zase, to je neocenitelná dovednost. Takže jako, že už jsem jako někam natahoval ruku a už tam u něj byli dřív ty lepší třeba. Takže jako funguje to, oni to vědí a když se tam něco děje, na tom bazéně, tak do toho nemusím zasahovat a jsem dopracoval jsem se za těch 5 let k tomu, že i když udělám minimum jako tý hodině, tak můžu odejít spokojený s tím, co se tam jako dělo. I když to nebyl můj prostě nápad, nic se to netlačil. To je ten učitel, že jako... No, vždycky tak není, no. Jasně, chápu. Dobře, děkuji. Jinak jako myslím si, že o profilu učitelů na škole Da Vinci si jako leckdo udělal obrázek z toho videa, co natočili ti studenti, že jo, tam. Nás tady, kteří neviděli, ale zkusí najít Da Vinci učitele na YouTube a uvidíte. Zajímavý je, že přesně takovýhle učitelé tam u nás nejsou. Fakt. To je... byla karikatura, že jo. Aha, jako ale jednou jsem poznal teda.
Dobře, děkuju. Co duhovka a její jako koketování s, nebo možná to říkám trošku hloupě, ale vlastně její využívání principu Montessori. Mě zajímalo jenom, kdybyste tak mohli objasnit ty klíčové a pak ještě co třeba přidáte navíc, protože já mám takový dojem, že vlastně se to netýká jenom že prostě nějakého rigidního dodržování nějakého před 100 lety myšleného principu. Je to tak? Tak já zkusím začít. Teda koketování je to poslední slovo, které mě napadlo, ale jsme zjistili, že pro realizaci těch našich hodnot nebo toho, jak si představujeme školu a vzdělávání, je ten Montessori systém ideálním nástrojem, že to je prostě něco, co nám velmi dobře zrealizuje to, co máme popsáno v hodnotách, jak si to představujeme. A tou velkou výhodou opravdu je, že to je teda 100 lety odzkoušený systém, který je hodně standardizovaný, takže když potom přibíráme nové učitele, snažíme se novým lidem vysvětlit, jak to funguje, tak vlastně v té propracované metodice, filozofii, didaktice, tak tam všude máme jako velkou oporu. O Montessori si asi můžete přečíst nebo znáte, stojí na takových asi 6-7 hlavních principech, z nichž bych asi zdůraznil za prvé tu hodně velkou podporu svobody v učení, že to dítě vlastně tak, jak se učí, tak si hodně může vybírat, jak tím učebním procesem jde, co dělá nejdřív, co potom. A je to hodně individualizované, to znamená, že každé dítě má svůj individuální vzdělávací plán, který mu ten učitel stanovuje nebo vymýšlí, ale tím plánem to dítě už vlastně postupuje tak, jak uzná samo za vhodné. Pak je tam velký důraz na připravené prostředí, to znamená, paní Montessori si hodně dobře všímala, hodně dobře vypozorovala, jak to, ten proces učení závisí na tom, co je kolem nás, jak vypadá to prostředí kolem, tak to je také něco, na čem hodně záleží. A možná ten ještě třetí princip, který bych zmínil, je vlastně, no, když ho zjednoduším, nevytrhujte dítě, je něčím zaujat. To znamená, strukturujte všechno dění tak, abyste nemuseli vlastně dítě odtrhovat od něčeho, co je zaujme. To znamená, bez ohledu na to, že už by měla skončit hodina nebo měla být nějaká přestávka, to všechno tyhle ty vlastně věci nemáme ve škole, protože je tam vlastně co nejdelší období, které dává těm dětem prostor, aby si samo to dítě zaujmeli ho něco, aby se tomu věnovalo tak dlouho, jak je potřeba. No, já možná jim to doplním. Tohle všechno probíhá vlastně ve věkově smíšených třídách, takže tam fungují všechny ty principy, které asi fungují tady u většiny z nás, že mladší učí někdy i starší, starší učí mladší, dostávají se k širšímu množství látky. I to vlastně je další věc, která podporuje to, že každý může jít tím svým tempem, kterým potřebuje. A pak možná vlastně předměty jako takové vlastně u nás nejsou na základní škole. Děti samozřejmě probírají látku z českého jazyka, z matematiky, z angličtiny a pak z něčeho, co Marie Montessori nazývá kosmickou výchovou, kde ale vlastně jsou provázané i tyhle předměty a pak vlastně všechno, co se týká světu kolem nás, takže a ten termín, mimochodem kosmická výchova, já si říkám tady asi možná po platný době, kdy ta pedagogika vznikala, možná malinko, ne? Používá se pořád ještě? Z italštiny, my ho používáme, kosmos je vesmír. A vlastně, já myslím, že je to možná víc teďka poplatný, nebo jo, víc aktuální, než to bylo třeba před 20-30 lety, protože Marie Montessori vlastně zažila obě dvě války, a bylo pro ně hrozně důležitý, aby ten respekt, to pochopení toho, že tady můžeme všichni fungovat jenom, když budeme respektovat sebe navzájem, že opravdu ta moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého, nebo jeho potřeby, jeho prostor. A
vlastně šla na to skrz pochopení a pochopení těch souvislostí, takže děti vlastně látku dostávají v propojených celcích, v tom, že věci spolu souvisí, že nejde se učit o láčkovství, láčkovcích a pak prostě někde mimo, jako o Africe. Všechno to dává určitý smysl. Vlastně, rozumím. Komplexnost. Já jenom ještě pojem. K tomu pojmu, když jsem se poprvé setkal s tím pojmem kosmická výchova, tak na mě působil poněkud spirituálně až teda nadměrně. Ale pak jsem během krátké doby došel k tomu, že to je jenom otázka zvyku, ono slovo prvouk, nebo vlastivěda pro člověka, který nezní o nic hůř nebo líp, je to prostě spíš otázka zvyku. A v tom kosmická je opravdu jenom to, že tak jako v projektovém učení, nebo co, že tam prostě se opravdu hledají maximálně souvislosti přes celý ten vesmír. Je to opravdu o tom, že se začíná tím vesmírem, což je ještě taky zvláštnost té metodiky, že v naší škole většinou to je tak postavené, že se začíná od toho nejbližšího okolí dítěte a jde se až do toho vesmíru, ale my tam vlastně u nás začíná tím vesmírem a jde se opačně, protože u těch malých dětí právě je to tak, že ta problematika toho vesmíru, vzniku života, vzniku země je tak hodně zaujímé a tak je to pro ně zajímavé a atraktivní, že se vyplatí jako jít v obráci. Dobře, děkuji. Donum Felix a zakládající principy školy. Možná i s nějakým objasněním toho, proč jste vlastně se rozhodli založit takovou školu. To je zásadní otázka, proč. A ta otázka byla vlastně položena rodiči a pedagogy, kteří se snažili položit si otázku, jak bude vypadat svět, až naše děti budou vycházet ze školy. A my o tom světě moc nevíme, ale vidíme určité trendy a některé věci se stají být zřejmé. Takže prostě to, že bude důležité, aby člověk se uměl učit, aby byl autonomní, tvořivý, aby uměl jaksi komunikovat s lidmi, aby byl sociálně inteligentní, jak se říká, a aby byl schopen obstát ve světě, kde zmizí to, co známe, že vlastně známe různé lineární systémy, výroby, spotřeby, hierarchické systémy, kde vám někdo vždycky řekne, co máte dělat, to prostě postupně mizí a člověk bude zároveň výrobcem i konzumentem, bude si muset hodně vymyslet tu práci, kterou bude dělat a bude jí muset dělat rád, aby ti ostatní ocenili. Takže tohle byly vlastně ty výchozí úvahy a pak jsme zkoumali, co existuje, řada z nás měla už zkušenost s různými koncepty a vyšly nám z toho dvě základní roviny. Jedna je, řekl bych, vztahová, právě to o těch vztazích. A teď se nám vlastně jakoby to osvědčuje v té praxi v Hoštěhradě, kde zkoušíme, jak ty věci fungují, když skutečně se dá plná důvěra dětem, bo zkoušíme to, nejsme dokonalí, to taky bych měl zdůraznit, že jsme učící se škola a vlastně to nikdo neumíme, to, co děláme. Úplně, jo? To je krásné. Takže co to dělá? Takže na té vztahové rovině vidíme, že když dítě pocítí, že to myslíme vážně, že skutečně tady je to na něm, ta odpovědnost, svoboda, že tam má tu podporu, přející pozornost a to připravené prostředí, tak pokud mu ještě dáme čas, to je hrozně důležitý, protože my tam máme děti vlastně i starší, které už byly ve školách, kde měly hodně, řekněme, instrukcí, hodně struktury, tak vidíme, že tam dochází k velkým posunům v tom, jak se člověk stahuje sám k sobě. Ty děti si začínají důvěřovat, začínají respektovat sami sebe, což je hrozně důležitý první krok. A to pak jim umožňuje respektovat ty druhé. A tady vidím kolegy, jak se usmívají do kolíně, že pak je to jenom krásné to sledovat často. Prostě, když se člověk najde chvíli, že nic nedělá, jenom se dívá, to je super. Že to je ta jedna rovina. A druhá rovina je pak vlastně ta, řekněme, vzdělávací a tam ve chvíli, kdy máte to prostředí, které vám umožňuje jaksi spojit se sám se sebou a zjistit, co vlastně vás zajímá v té chvíli, tak ty děti to prostě spontánně dělají, říkáme se k ním, snažíme připojit a podpořit je v tom a přes všechny možné samozřejmě složitosti, o kterých možná ještě budeme mluvit, tak máme radost toho, že se nám, aspoň nám zakladatelům, zdá, že se to daří velice. Takže skončil by vlastně tím, že pak, když třeba právě mluvíme s těmi rodiči,
Já si myslím, že každý si musí říct, v jaký věří svět, že tu bude, až ty jeho děti prostě opustí školu. A pak ještě za sebe zdůraznuju, že já věřím v ten přátelský vesmír. Jak říkal Einstein, že člověk se musí rozhodnout, jestli je vesmír přátelský nebo nepřátelský, a když se takhle rozhodnete jednou, tak vlastně on se pak tak vytváří. Takže snažíme se vytvářet nějakou přátelskou školu a to mě možná doplnit. Možná posadím na zem. Vrátíme se zpátky na zem. Ale to nemá kosmologické. Já 30 let putuju po školách v téhle zemi v různých rolích, jako školní psycholog, učitel na všech stupních škol, vychovatel, poradce. A sleduju, jak je smutný vidět, jak děti velmi rychle ztrácí tu vnitřní motivaci k učení během několika týdnů v první třídě většina dětí. A jak to tak sleduju, tak a i u svých dětí, bohužel jsem to potkala, tak jsem si říkala, že tohle už nechci zažít a že chci zkusit budovat školu, kde se tohle nebude dít. Takže tohle je něco, co je pro nás hodně důležité. A myslím si, věřím tomu, že člověk je opravdu vybaven potřebou učit se, silnou celoživotní potřebou učit se, jinak by na téhle planetě moc nepřežil, má k tomu ještě stresovou reakci a jinak jinou výbavu nemá, než učit se a nové věci se jako nasávat. A u každého malého miminka to vidíme jako samozřejmou věc a u dítěte, který vstoupí v 6 letech do školy, to nejde samozřejmě a musíme to začít regulovat a určovat. A myslím si, jen věříme tomu u nás v té škole, že to můžeme určovat a regulovat minimálně a dokonce teď směřujeme k tomu, že to nechceme regulovat vůbec. Ha, že to chceme opravdu jenom podpořit. Výborně, děkuju. Tak vidím, že se přichybuje trvalé, tak může navázat. Všechny tady ty principy, myslím si, že jestli škola je otevřený tak jakože prostor, kde vítají ty principy Montessori a všechno jsou tam přítomny. My teda máme děti, jak jsem řekl, ty první třídy do ty šestý, takže já jsem celkem zvědavý na to, až ty, které máme dnes v první třídě, budou jako ty šestý, takže nás jakoby, se dá říct, že když se přijde podívat a můžu vás tam všechny zvu. Postupně, tak, prosím. Tak vlastně a tam je jako docela taky mumra, a někomu se to může zdát jako prostor, jako že tam je hluk a tak, ale mezi tím za tu chvilku, co vlastně fungujem, se tam dochází k věcem, jako ze kterých mě osobně zůstává rozum stát, tak je to vlastně možný, že to vlastně skvělý. A tady bych chtěl skončit, tak chtěl bych jako poslat slovo dál a jenom jsem chtěl říct, že vlastně jako s tou autonomí, ale vlastně jak tady jako zaznělo, že i ta přirozená zvídavost dětí, že se jako zabíjí v těch školách, to, co si právě my bychom chtěli všichni, aby jsme to nějakým způsobem prostě jako umožnili, aby se to vlastně vidělo. Aby nezůstala jen ta stresová reakce, ale ještě ta schopnost učit se. Že? možná by bylo dobré ještě v souvislosti se střihoškou, protože vy jste vlastně z těch ze všech tady nejnovější, dá se to tak říct, z hlediska toho, že vlastně střihoškola funguje jenom rok. Že? A necelej vlastně. A tam pro mě bylo zajímavý právě i jako způsob jako hledání těch zakládajících principů, protože tady to bylo nějak jako v těch ostatních projektů, jako ještě kromě teda základní školy Štros, na kterou přijde řada, objasněno. Jestli to můžete tedy nějak... Já jsem teda nebyla úplně hned u toho zrodu, přihlásím se do toho týmu o pár měsíců později, ale vím, že na začátku taky stála ta myšlenka toho, jaký bude ten svět prostě za nějakou dobu a co vlastně ty lidi budou potřebovat, když vyjdou z té školy a stanou se dospělými a co se asi bude dít. No. A protože na tuhle otázku si vlastně nedokážeme úplně odpovědět, tak se snažíme fungovat na základě našeho nějakého motta, že změna je trvalý stav. A snažíme se prostě přijít na to, jak vlastně se s těmi dětmi učit přijímat tu změnu nějak jako flexibilně a umět s ní nějak pracovat. Líbily se nám nějaké nápady, nějaké principy svobodných škol, které se po světě začaly vytvářet. Například v Americe nějaký Sudbury Valley, to je síť škol dokonce už dneska, a nebo v Anglii Summerhill, kde ty školy teda dávají těm dětem, řekněme, naprostou svobodu, a že děti tam opravdu tráví čas a vzdělávají se
podle toho, co zrovna uznají za vhodné, že potřebují. Takhle v tom našem prostředí to úplně možné zřejmě nebylo i z různých důvodů. A tak zkoušíme přijít na to, jak těm dětem můžeme poskytnout co nejvíce té svobody. A vymysleli jsme teď nějaký model, kdy právě máme ty projekty, z kterých se děti vybírají. Ale nezaručujeme, že takhle to bude za nějakou dobu pořád vypadat. Jak řekl Sebi, u nás ve škole byste těžko jako kdyby hledali metodu, podle které se učíme, protože prostě zkoušíme, co zrovna by třeba našim dětem mohlo vyhovovat našim dětem. Co prostě ty děti by třeba potřebovaly, co by jim pomohlo stát se tím tou bytostí, která bude schopná se potom postavit na vlastní nohy a žít ten svůj život plnohodnotně. No a důležitý ještě, teď jsem něco chtěla říct, a vypadlo mi to, studijní autonomie. Na to teďka jsme se začali opravdu hodně zaměřovat i v rámci nějakých výzkumů, i spolupracujeme i se společností SCIO. Začali jsme se teda zamýšlet nad tím, protože to prezentujeme tak, že naše děti vlastně budou mít tu schopnost učit se učit, dovednost. A teď jsme se začali opravdu zamýšlet nad tím, jak jim tohle můžeme i nějak jako předávat, co vlastně jsou ty složky téhle schopnosti nebo dovednosti jako učit se učit. A to je teďka u nás zase na škole asi velké téma, abychom těm dětem tohle mohli pomoct nějak předávat. Jinak my vlastně nejsme teda učitelé, jsme průvodci a jsme tým lidí, kteří jsme vlastně každý úplně jiní a každý třeba se i díváme na svět trošku jinak a právě je to trošku i založené na tom, stejně jako v těch svobodných školách, že každý z těch lidí, z těch dospělých vlastně může těm dětem prostě předat kousek ze sebe a právě proto si myslím, že je skvělé, že jsme každý odlišní, že máme jiné zájmy a vlastně se i liší ty naše projekty potom, které vytváříme v různých složeních, že vždycky se domluvíme, hele, já bych třeba teďka chtěla udělat nějaký prostě historický projekt, pojďme třeba něco vymyslet, jo, a mohli bychom zajít do toho na nějaký hrad a zároveň, já nevím, něco nějak zkoumat, nějaké tam blbosti u toho, no, prostě cokoliv napadne, se bylo hotovo. Tak to... Líbí se mi, že fakt ty projekty jdou z nás, že nejdeme podle, snažíme se teda naplnit nějaký školní vzdělávací program, který jsme si vymysleli, ale ty projekty fakt vychází z nás v tom, že děláme to, co nás baví a ty děti to vidí a ty děti si můžou vybrat, jestli s námi ten projekt, jako jestli to s námi půjdou nebo ne. A Dobře, nejdůležitější z toho pravděpodobně management změny v mezích možného, pokud bych se zkrátil do jedné jako velmi lapidární věty. Zase Strauss, to už vlastně padlo, jako, ano, reagujete? Ještě postupně určitě. Byly popsány principy intuitivní. Jo, dobře, aha, jo, že hlásíte se ke všemu, co tady padlo, předpokládám. Ne, ale tak co něco vyberte, teda co ano, že, co ne? Nemůžu říct, tak hlásím se úplně ke všemu, neděláme třeba projektové vyučování. Aha. Nicméně myslím si, že ta cesta nejít přizpůsobením dětí, ale k autonomii dítěte, k schopnosti učit se a k tvořivosti a k jeho síle a vzdělávat ho takovým způsobem, aby tyto síly v něm rostly, tak to je společné asi nám všem, takže to můžu jenom úplně, že my se také snažíme. A jdeme cestou waldorfské pedagogiky, kdy pracujeme v epochovém vyučování, které po 3týdenních cyklech nabízí mateřský jazyk, matematiku, ale zároveň i v podstatě všechny věci, co to dítě obklopuje, postupně k němu přichází ve třetí třídě, například stavba domu, která je pro děti teď důležitá hodně, nebo je hodně zajímají teď měření a váhy a je to v různých takových jakoby ucelených cyklech, ale ty principy jsou v podstatě podobné, jestli to neměla. Já si myslím, že u nás je hodně důležitá autentičnost toho učitele, že vlastně veškerou tu náplň se ten učitel vytváří sám a pokud to tak není a tu inspiraci si někde jenom převezme a předává, tak ty děti to okamžitě poznají. Takže ten učitel musí být velkou měrou taky umělec, aby vlastně pro ty děti to, co jim tam dává, bylo zajímavé, protože oni docela přesně vycítí,
jestli jako to, co dostávají, je jako živý a pravý a autentický. Mm-hmm. A potom oni na to živě a opravdově reagují a můžou se taky jako autenticky k tomu nějak stavět. Tak tomu ještě přijde taky hodně důležitý. A na prvním stupni projektový vyučování nemáme, ale zrovna teď připravujeme od září druhý stupeň. Ten projekt se jmenuje Svobodná škola Praha a scháníme teda děti, scháníme učitele a zároveň ještě scháníme i učitele do budoucí první třídy a v druhé třídě máme ještě nějaký volné místa pro děti, takže kdybyste někomu věděli, vejde se k nám hodně lidí. A tak to třeba Adama s Bárou nebavilo ve stejné škole, tak můžou tady vlastně ve svobodné škole pracovat. Ne, o děti je teďka docela velká rvačka v škole. Tak dobře, děkuju. A mně se líbí, že vlastně na pozadí a někdy velmi explicitně z toho, co jste říkali, vyplynulo, že všechny vaše školy jsou postaveny do velké míry na tom poskytnout dětem svobodu. Jo, někteří dokonce mají pana Svobodu v pedagogy. To vlastně, jakože prostě neříká úplně vše. Nomen omen. Tak vlastně všude ta svoboda nějakým způsobem více či méně rezonovala. Mně se právě líbilo, že tématem je svoboda a respekt. Mně se líbilo teda, že vlastně u Donum Felix tam více rezonoval ten respekt vlastně, že jo, prostě jak k sobě samému, že jo, prostě tak k tomu vnějšímu světu, který je okolo nás, který zahrnuje samozřejmě zejména lidi, že jo, ale nejenom je. Můžete sami ze své vlastní zkušenosti a za školy, které reprezentujete, říct, v jakém poměru, v jakém vztahu respekt a svoboda jsou, protože já si nemyslím, že by tam byla tady nějaká jako hranice, že prostě tady končí svoboda a začíná respekt, nebo že prostě začíná něco prostě jako svoboda druhého. Myslím, že to je nějaký daleko homogennější uvědomění si toho, jak to vlastně je mezi svobodou a respektem, jaký ten vztah je a že vlastně bez jednoho neexistuje to druhé. Ale to je moje možná nějaká taková trošku abstraktní interpretace. Takže vztah mezi svobodou a respektem v tom, jakým způsobem vaše školy vedou děti. A klidně do toho zahrňte učitele, protože na ty evidentně už došlo, že prostě vy jste v těch svých průpovídkách jako říkali často, že prostě o tom, že ti učitelé jsou vlastně klíčový faktor, že prostě při předávání prostě jakékoliv hodnoty nebo jakékoliv znalosti či dovednosti. Jak je to tedy u vašich škol vlastně s vedením ke svobodě a k respektu, pokud mezi tím můžete mít nějaký konkrétní vztah? Vidím, že to je velmi těžká otázka, ale chtěli byste někdo začít? Můžu zkusit, no, protože tohle jsme řešili, no, různě moc. Já teď budu mluvit chvíli za sebe, nebo určitě tři věci za sebe. Já si myslím, že tam je, že to je přímo podmíněno a že jako lidstvo, jako naše kultura potřebovala v minulých tisících let prostě, aby se potlačila svoboda a vzájemný respekt pro potřeby zemědělství, ekonomiky, průmyslové revoluce. A mělo to své dobré důvody, no, tak bychom o tom mohli mluvit. A my jsme třeba hodně studovali ten model, co tu byl zmíněn, ten Sudbury model americký, který se rozšířil v světě i v Evropě a z nějakého důvodu se nešíří rychle, je to prostě takový, jsem tam škola. Našli jsme velice zajímavou školu v Izraeli, v Jeruzalémě, která velice dobře prosperuje už 13 let, máme s ní nějakou spolupráci dlouhodobou. A snažili jsme se pochopit ten model, jak to funguje, když tady se dá dětem ta absolutní svoboda. A oni říkají, že hlavní její zásada je, ke které došli po 9 letech, vzájemný respekt. A myslíme si tudíž, že to prostě vzájemně souvisí, asi i kolegové potvrdí, prostě když je to takový to buď a nebo trošku, že buď to dítě cítí, že tam ten úplný respekt není, že je tam nějaká pochybnost, nějaké vlastně hodnocení tý, třeba i ty osobnosti toho dítěte, tak vám to vrátí a nebude úplně svobodný a neobjeví to, co v sobě má. Jo? Takže to se asi snažíme prostě hledat tu míru nebo tu cestu, jak tohle to otvírat, jak dávat více respektu a svobody, protože podle mě to fakt souvisí. A my potom jsme došli k tomu, jestli nechceš doplnit, že to souvisí s potřebami.
Jo, my hodně v té naší škole používáme nenásilnou komunikaci, což je způsob, jak řešit třeba i konflikty dětí, které přímo se dějou, nebo mezi dospělými, nebo dětí a dospělí, formou mediace, nebo i vlastně používáme v těch každodenních setkáních celé školy. V tom setkání, že nás je děti 24, takže můžeme denně využít prostor na setkávání v kruhu. A kromě systému pravidel, který funguje, se snažíme opravdu jít tou cestou, že my všichni lidi máme stejné potřeby. Jenom se lišíme ve strategiích, jak je naplňujeme, a tam pak dochází ke konfliktům. A pokud si tohle dokážeme vysvětlit a položíme si tu potřebu autonomie vedle sebe na stůl, mojí a tvojí, tak se jsme schopni potkat. Takže to je způsob, jak se snažíme s tím pracovat. Vykládání karet, jo, takhle, jako, že ne, nemyslím v tom ezoterickém slova smyslu, ale jako toho, co chci říct, jako, že to, co chci. Která využívá opravdu to, že se s těma kartama i s dětma pracují. Možná ještě jenom bych to doplnil, zatím jsme přebrali ten systém demokratické školy, právě který používá i ta Sudbury škola, i když ne úplně. A myslíme si, že se dá jít ještě dál, že místo hlasování, které se tam používá, lze, ve chvíli, ty vztahy jsou skutečně kvalitní, tak lze dojít k tomu, že se skutečně dochází k nějakému konsentu, že se řeší, kdo má námitku, místo toho, kdo je pro, kdo je proti, tak kdo má nějaký jiný návrh, kdo je proti, prostě, a ten by měl přijít s jiným návrhem, a prostě se diskutuje tak dlouho, až se dojde k řešení, které skutečně vyhovuje všem, ale ne v tom smyslu takového toho kompromisu, ale že všichni jsou spokojení, i protože jsou ti ostatní spokojení. A jde jim o ty vztahy, nejde jim jenom o nějaké řešení, o ten výstup. Že to už tam taky docela občas naběhne. Doplním teda tohleto, protože v podstatě dětem u mě ve třídě se jako demokratický systém moc nezamlouvá a sami tohle zvolili jako to nejlepší. Co, ty děti jako, přesně, děti k tomu nemají. Využili k tomu, jak se dohodnou. Takže jim vyloženě se to nelíbilo, ten demokratický systém. Demokratický systém ve smyslu hlasování. Nevyhovovalo jim, že většina přehlasuje menšinu. Aha. Měli starost o tu menšinu. A ta menšina zase vyjadřovala to, že proč by naše potřeba neměla být naplněna úplně. A vlastně tím, že jsou zvyklí spolu komunikovat a respektovat při té komunikaci sami sebe, protože já taky respektuju sama sebe, když učím je, tak to tam je v tom prostředí, tak automaticky k tomuhle došlo. Já nevím, abychom nedošli nějakému terminologickému zmatení, ale demokracie jsou prostě práva a zájmy menšin ochráněna. Jo? Prostě, takže jako skutečná demokracie by neměla být vykládána tak, jako, že se ta většina převálcuje menšinu a dělá si, co chce. A ty děti to tak teda hodně vnímaly, protože vlastně ty potřeby té menšiny byla zce ochráněna, ale nebyly naplněny. Nebyly naplněny, protože tam, kde bylo více hlasů, tak dejme tomu, ta činnost se prováděla, když by se to třeba týkalo činnosti. Dobře, děkuji za doplnění. Samozřejmě, pokud budete mít tendenci vlastně navazovat na vaše kolegy, tak to určitě dělejte, protože je to taky organičtější potom. Tak dobře, takže máme tady Donum Felix, máme tak pan Svoboda a téma svobody. Já jsem moc zvyklý, že někdo říkal pan Svoboda, že se taky samozřejmě tykáme všichni ve škole, že jo, ve sportu taky se někdo nevyká, takže když někdo řekne pan Svoboda, tak je to trošku... Já musím, no. Jo, respekt a svoboda, no, tak já si myslím, že teda skutečný respekt, nebo já si myslím, možná i vy, vlastně je problematický si získat v nesvobodném prostředí, anebo je problematický zjistit, jestli skutečně ten respekt jako je jako zasloužený, anebo jestli je z nějakých jako zjištěných důvodů, protože prostě ta autorita je nade mnou, tak prostě udělám, co chce, ale prostě ten respekt jako jenom předstíhá. Tak to je první věc. Druhá věc je, nebo já jsem možná nepochopil, tady jde o respekt jako učitelů, ne, jako já, dětem nebo i mezi dětma? Spíš jako o to, jak budovat v těch dětech, jo, jako pocit respektu k ostatním, k sobě, a na základě toho třeba budovat vlastně jejich pochopení svobody, toho, co to svoboda je. A myslím, že jste to řekl vlastně dobře. Ten. Díky. Ne, ale... Teda další věc, že jako se snažíme v naší škole nehodnotit. Protože potom... Jsem měl chybu teďka. No, já už jsem na to zvyklý. Ale když to dítě jako člověk pochválí, jo, tak ona pak má tendenci si to pak nepokazit a je pasivnější. Jo, a nebo naopak,
když prostě snažíme se nehodnotit, jenom popisovat jako co se děje, jo. A to je jako důležitý rys v té naší škole a pro mě, když jsem tam začal, tak to bylo dost těžší jako. Když někdo udělal pěkně kraula plava, tak já jako neříct. Dobrý jako. Takhle to stačí nebo takhle to je dobrý, jo. A neříct to. Prostě jo, on musí sám vědět, jako jestli to. A samozřejmě ze začátku jsem v tom nebyl dobrý, takže jsem to dělal tyhle chyby. A pak už některé děti jako doplavali, koukli, Tome, bylo to dobrý, jako, a říkám, tak to musíš poznat sám, ale sorry, já jsem asi něco tady někde, jako, nedívalý, pokazil, a jako, prostě jsem neomylnej, jako, neprošel jsem tím, že by někdo mě takhle řídil, jako, prostě žádný individuální přístup jsem nikdy, jako, nezažil na sobě, takže z dětství, takže, to je o to těžší a to tady určitě znají všichni dobře, ano. Že to je hodně namáhavý prostě to dělat jako líp. No. A už jsem se dostal úplně někam. Ne, to dobrý, já myslím, že vlastně to, co popisujete, je tak vytváří nějaké si právě té vzdělávací autonomie těch vašich studentů, že, žáků. Prostě si sami vlastně musí do značné míry tady určit vlastně, co už je dobře a co ještě ne. No nebo ještě teda jednu krátkou větu. Tak respekt jako vyplývá i ze sebe důvěry toho učitele třeba, že když ví, co dělá a prostě je si jistý, že prostě má nějaký know-how a nemusí nikoho do ničeho nutit. Prostě přič si pro to, co já vím, nebo sedí prostě posrej. Ale prostě člověk, učitel se skutečnou sebedůvěrou nemá potřebu jako někomu něco nutit a to, ty děti to poznají jako líp než prostě některý dospělí třeba. Jako, že pak ten respekt jako tam potom je přirozený a to je to žádoucí, že? Protože ten přirozený respekt jako ten táhne, jako ten může někoho jako zaujmout ke sportu nebo hudbě nebo něčeho. To ne, možná, že to říkáte asi velice dobře, že? To zase dělám tu chybu. Já si dělám tu chybu, ale mám tendenci jako o těch věcech, které řekněme jsou jako axiomatické, tak říkají, že jsou jako správně, že? Tak možná to není úplně podle principu Da Vinci, a já to neučím naštěstí. Vlastně mě napadá, že vlastně ten učitel, který má sebedůvěru, tak nejenom, že vlastně má přirozený respekt, ale většinou člověk se sebedůvěrou nemá potřebu jako doktrinářsky nebo dogmaticky ovlivňovat i ostatní, že? Což vlastně narušení té okolní svobody, ale to tak, jenom na doplnění. Tak viděl jsem, že se by zase opět... Já myslím, že ta sebedůvěra určitě. Ale já jsem... To je dobře. Já jsem říkám, tady jsem tady viděl na muzikanty taky, že já bez toho potlesku bych asi jako se mi hodně špatně tady ta činnost jako vydělala, jo. Takže jako proto jsem jako... Vlastně mě to trošku překvapilo, že já jsem vlastně zvyklý dětem u nás vlastně jako chválit, nemám jak to říct, ale vlastně potřebu jim říct, že se něco líbí, jo. Takže proto jsem možná se zatvářel nějak, a asi bych neřekl jako by nesouhlasně, ale že mě by se to špatně přeučovalo tohle, tak možná si pak můžeme... Když ono je rozdíl, ale sebe si řekne, že se ti to líbí, anebo že ten člověk jako je... No a nehodnotit toho člověka. Jasně, jo, takhle. Tohle je v pohodě. Tak jo. Ale já jsem... Já byl závislý na tom kladu. Já tomu rozumím. Já jsem každopádně reagoval na to, že jste přikrivoval na ten vztah mezi sebedůvěrou a respektem, jo, tak se... Protože já jsem z Albánie a pocházím z období, kdy tam byla velká, jako, že nás to se mlátili ve škole, byla to tam jakoby scény z 1984 a zároveň si myslím, že jako ta sebedůvěra jako pevně celkem, nebo si jakoby myslím, že jsem celkem jako... že, jak to říct, se vyvěřivý, ale takže proto jsem si říkal, že jako by mezi tím takový jako nesoulad, jak to člověk může mít, když vlastně v tom jako by nevyrůstal. A myslím si, že to tam nějak jako je. Jako, mě právě u střední školy zaujalo hodně velký důraz právě na svobodnou vůli dětí a třeba když teda zhodnotíte, vy teda máte to období velmi krátké zatím na to, abyste se mohli hodnotit nějak hlouběji. Jde to ruku v ruce s respektem skutečně u těch dětí jako sobě samým, k průvodcům a tak dále? No, mě napadlo uvést třeba ten příklad, když jsme vlastně přemýšleli nad tím fungování a tou svobodou. Přece jenom tím, že jsme vzali k nám do školy děti, které jsou z nejrůznějších prostředí
a nejsou třeba úplně zvyklé na tu svobodu, tak jsme chtěli společně nějak s těmi dětmi vymyslet několik pravidel, třeba čím méně tím líp samozřejmě, které by nám pomohly právě v té svobodě nějak fungovat. A to by možná bylo super, kdyby jeden z vás pak řekl, jak jsme vymýšleli ty pravidla, ale teď nedávno jsme teda spustili nějaké školní shromáždění, které jehož podobu jsme si zase nějak s těmi dětmi prostě vymysleli, odhlasovali. A mně se hrozně líbilo, my máme teda v té školní ústavě možná 7 pravidel a řešili jsme teď na tom jednom školním shromáždění, že ty pravidla ne vždycky jsou dodržované a že vlastně nechceme zavádět nějaké umělé důsledky a co si ty děti teda myslí, jako jak bychom to teda mohli řešit, aby ty pravidla se neporušovaly. A zaznělo tam strašně moc různých názorů, ale vlastně tam bylo od jednoho kluka nějaká myšlenka, že k čemu vlastně nám jsou jako všechny ty body té ústavy, že by vlastně stačilo jedno zaštiťující pravidlo, že se budeme navzájem respektovat. A že vlastně tohle by pokrylo úplně všechno, co tam máme. Jo. A myslím si, že k tomu jako nějak jako směřujeme taky, že by nám to stačilo, jenom je to třeba pro nás ještě těžko uchopitelné, proto to opíšeme raději ještě třeba různými dalšími 7 body, ale myslím si, že taky to vnímáme jako, jako něco, co k, tý, co k té svobodě patří. Asi. To shromáždění teďka v Plenkách a možná Adam by možná o tom řekl víc, protože ty z toho byl nějaký účasten a každopádně si mě něco, jsme se potkávali, něco jsme říkali, takže jestli bys k tomu něco chtěl říct. No, tak jako k tomu shromáždění, jako... Jak to funguje, nebo takhle by... Funguje to tak, že se vlastně v jedné místnosti sejdou ty, kdo chtějí prostě o něčem hlasovat a potom tam jsou nějaký návrhy vždycky napsané, které tam jakoby v průběhu většinou týdne někdo napíše. A když je tam třeba návrh, jestli chceme mít ve škole kytaru, tak pak se hlasuje, jestli vážně chceme nebo ne. A vlastně ten názor, který má, jestli jo nebo ne, který má víc hlasů, vyhrává a podle toho se rozhodneme, jestli tu kytaru koupíme nebo ne. A takhle to platí jakoby i s jinými různými věcmi. Dobře, děkuju. Jenom se zeptám, ta většina je jako napoloviční, nebo to je prostě třípětinová, nebo jako ústavní? Já nevím, ale no. Je fakt, že to shromáždění lze zvolat kdykoliv, když je to něco se stane jo. Ve škole a mám jasně. Potřebu to řešit, tak, ale je dobrovolné. Takže... Jasně, aha, dobře. A jak říkám, je to jako... No tak demokracie je dobrovolná. Já jsem ještě na žádný nebyl, takže... No, jenom Adam zatím, jo? Výborně. Ano, pane. To jsem tím myslel, tou demokracií, to je vlastně ta demokracie demokratické školy, tak jak třeba v Sudbury modelu to přebírají z Ameriky z těch 60. let a má to podle mě ty možnosti další rozvoje, které tady byly krásně zmíněny. Ale nemyslel jsem tím jakoby demokracii prostě státní, ale podle mě jde o to, co nejvíc simulovat tu reálnou situaci, reální život v těch školách, to se myslím, že my snažíme. Já nevím, jsem chtěl se podělit o jednu věc, co mi pomohlo v tom přeučovat se na ten respekt, protože já samozřejmě jsem taky vyučený jako nerespektovat a být v těch hierarchických struktuře jako dítě a jako malý dospělý. A mě hrozně pomohlo to představit si ty děti jako dospělí, kterých si vážím. Začínal jsem se svýma dětma a ve chvíli člověk dělá dost konzistentně dost dlouho, tak se začnou dít věci, jako, začalo se dít zázraky. Takže to jenom doporučuju, prostě je to fungu. Děkuju za doplnění. Duhovka. Tak já myslím, že respekt je jedno z nejpoužívanějších slov u nás, že na tom je vlastně jak Montessori pedagogika, tak ty naše hodnoty vystavěné. Musím ale jenom poznamenat, že k tomu, když teda pokud je o ty pojmy, tak jako to komplementární slovo k té svobodě spíš vidím jako slovo odpovědnost, že to je ten respekt, vidím jako princip, se kterým se to zařizuje, ale hodně zdůrazněme, že třeba s rodiči mluvíme o tom, o té míře svobody, čím je vlastně daná, tak na druhé straně vidíme tu odpovědnost, že tak, jak jsou děti schopny přijímat nebo rozšiřovat si tu svoji odpovědnost, tak se jim může rozšiřovat ta svoboda a obráceně, že tam je ten
ten mantinel, který se posouvá tam nebo tam. A když to dítě v určitém věku není schopno pojmout to množství svobody, které mu můžeme principiálně dát, tak potom musíme ty mantinely nějak zúžit, pokud tam není zase ta na druhé straně ta odpovědnost. Ale jinak ten respekt samozřejmě asi bych našel nějak, ale teď mě nenapadá žádné pravidlo, které by se netýkalo toho respektu. Asi se kolem ní dá v podstatě odůvodnit všechno. A je to dobrá podpora k tomu rozumovému zvládnutí těch pravidel. To znamená, aby ta pravidla nebyla vlastně sama o sobě, že jsou uměle vytvořená někým a že jsou vnímána a chápána těmi dětmi jako smysluplná, jako že něco se přes ně zařizuje a to je vlastně respekt k těm ostatním, anebo, ale taky k sobě samému, což je asi důležité. I tenhle rozměr tam zvědomit. Možná ještě respekt k prostředí. Vlastně my máme respekt v těch třech rovinách, protože to prostředí ve škole je pěkné, příjemné, chceme, aby se tam všem dobře bylo a aby se dobře pracovalo, tak vlastně se musíme všichni chovat tak, aby to prostředí a aby my a ty ostatní vlastně tam v tom všem, co děláme, ten respekt byl zahrnutý. A vy jste se ptali ještě na to pravidlo, já jsem nad tím přemýšlela, abych vám fakt jako odpověděla. A pro mě je to, že... Možná to byla blbá otázka. Ne. Pro mě je svoboda, nebo co my chceme, je, aby svobodný člověk se... Svobodný člověk je, který si troufne být sám sebou, který se necítí ohrožený, když nesrovnává se s ostatními, dává si čas na to, jakým způsobem vlastně v té škole pracuje, jak se učí, dovolí si být jiný. A vlastně, aby jsme mohli opravdu svobodně potom se chovat, tak vlastně já potřebuji poznat ten svět okolo mě. Já potřebuji vědět, jaký ten svět je, jaký jsou ostatní lidé, musím být s lidmi ve vztahu. Takže já si myslím, že je to jako hrozně provázaný, že je to o tom prostě... S mírou pochopení tom, svého okolí. Už to řeknu jak možná vám jednu. Je tam nějaká rovnováha mezi těma dvěma složkama. Dobře, děkuju. Tak základní škola Štrosta už tady tak malinko nakousla vlastně, že jakým způsobem vy se k tomu stavíte a možná byste to ještě v souvislosti s tím, co tady padlo, mohli doplnit. Že? Tak pochopil jsem, že u vás je menšiny tady mají zaručena svá práva, že dokonce děti to tak jako chtějí. To musí být v každé třídě stejný, to se stalo v mojí třídě. V jiný třídě to může být jinak. Ale tak mě k tomu ještě napadá, tady k těm všem pojmům, co přišli, že je to cesta taková, která nejde jako přizpůsobování toho dítěte. A že ta svoboda znamená, že to dítě pak není manipulovatelný, protože mu nezáleží na tom, jak je zhodnoceno vlastně. A jeho vnitřní motivace je opravdu skutečná, neobráceno ven k pochvale nebo k trestu. Takže ono někdy jako to vypadá, že někdo, kdo vlastně respektuje všechna pravidla, tak někdy to je jenom člověk, který je hodně přizpůsobený vlastně. A ten respekt by měl vycházet jako z respektu k sobě, což ale může komunikovat i ten učitel, i na tom se to dítě může učit, že já respektuju sama sebe, takže vyjádřím třeba své pocity k různým situacím, co se v té třídě dějí, ale nehodnotím přitom ty děti, neříkám jim, že oni něco pokazili. Já můžu popsat to, co já tam zažívám. A možná i ta cesta toho pozorovat ty děti, jak se, co mezi sebou zažívají, co vytváří a pozorovat to jako fenomén je prostě pomáhá k tomu je nehodnotit. No. Já jsem tady se asi pustil něčeho hrozně. To je hodně dobrý téma. Byla velká výzva pro ostatní. To je hodně dobrý, předtím jako tou cestou většina z nás jde, že to je důležitý. Dobře.
myslím si, že i respektujeme to, když nějaký dítě je třeba v podporu k tomu, co se právě děje, nechce se účastnit, nedělá nic, tak je mu to umožněný, protože ten odpor, to, že něco nechce dělat, je vlastně jako pro něj stejně omezující jako to absolutní přizpůsobení, kdy něco dělá jenom proto, že to po něm někdo chce. A pokud je v tom odporu dlouho, tak potom, teď možná budu mluvit sama za sebe jenom, je pro mě důležitý to dítě víc poznat, co se v něm děje. A vlastně jako hodně u nás ve škole stavíme na vztahu s dítětem, ale i s celou tou rodinou. Není třeba výjimečný, že ten učitel jde to dítě navštívit domů. Nebo že má nějakou dlouhou schůzku s rodičema, protože často se něco uděje mezi tím učitelem a těma rodičema a potom se třeba vyřeší, ani nevíme, jak jako ta situace ve škole. Že to je vlastně jako důležitá věc, která nám pomáhá to svobodné prostředí a zároveň respektující vytvářet. Rozumím, to je určitě strašně důležitý. Pak ještě, když se budeme bavit o učitelích, jako těch klíčových vlastně přenašečích tady těch hodnot, tak se určitě dotkneme i rodiny, protože tam je jistě ta role školy určitě jako limitovaná. Mě zajímalo, já si dám na hodinky kvůli přestávce, která má asi 10 minut, mě zajímalo do té doby, každá z těch vašich škol ušla určitou cestu, některá delší, některá kratší, to znamená, jak máte jako delší či kratší zkušenosti. Když jste nastavovali tady tahle pravidla v tom prostředí, ve kterém tady řekněme prostě nějaké české kultury, nějaké české vzdělávací tradice, kde ti děti, rodiče často mají jako svoji utkvělou představu o tom, jak ty děti vzdělávat, co se vlastně projevilo jako největší problémy při budování jinak postavené školy, postavené na jiných principech? Protože já to uvedu na příkladu Cyril Mooney, která vlastně změnila celé pojetí jedné školy v Dílí před mnoha desítkami let a udělala z ní svým způsobem školu úplně jiného typu, tak říkala, že vlastně půl roku trvalo prostě takový jako chaos, že jo, kdy vlastně ty děti se vlastně zvykaly na úplně nové role, právě třeba na roli toho, že sami za sebe jako daleko více nesou odpovědnost, sami za sebe daleko více rozhodují, protože byli zvyklé na tu indoktrinaci, že jo, prostě se řeklo, tak to udělej, a to buď to udělal nebo neudělal, že jo. A takže vlastně tam byla jakési období, které bylo dost náročné na překonání, ale ono postupně pominulo. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli vy vlastně nemáte z těch vlastních škol zkušenost, že v tomhle prostředí třeba jsou nějaké bariéry, které je nutno překonávat. Jo? I ve vztahu vlastně k tomu vést děti k odpovědnosti a svobodě. Protože vlastně většina škol ve veřejném vzdělávacím systému na těchto principech zase až tolik postavena není, jo, to můžu z vlastní zkušenosti asi říct. Já možná klidně začnu, protože už nějakou historii máme. Už to tady taky bylo řečeno vlastně vámi, čím jsou děti mladší, tak tím je tam větší vliv těch rodičů a svým způsobem vlastně ta překážka není to dítě, ale rodič, takže tam mám pocit, že to děláme všichni stejně, že si vlastně rodiče vybíráme, přestože všichni potřebujeme děti, studenty, tak při těch rozhovorech opravdu na začátku docházelo k situacím, kdy jsme říkali, my nejsme škola pro vás. Jasně. Myslíme si, že to, co chcete, my vám nemůžeme nabídnout. To byly rodiče jakého typu, jenom mimochodem, jakože kdybyste to dokázali nějak jako ten profil v krátkosti sdělit? Myslím si, že asi to, co měli společného, bylo to, že ve finále nedokázali ustoupit od té kontroly a tlaku na výkon. Rozumím. A já se vzpomínám, jak jsme vlastně dělali naše děti a to bylo vlastně tím, že jsme hovořili s rodiči a pro nás taky bylo hrozně důležitý vlastně ti rodiče, to je ten první krok pro ten rozjezd a vlastně měli jsme obdobnou zkušenost s tím, že
tam, kde se ta jako debata odvíjela víc než pět minut jakoby kolem vyjmenovaných slov, tak tam jako to mělo být, no, jestli se snad znaky různý, tak asi tím bych to zeskoro zhrnul. Dobře, děkuju. Já jsem teda tam všichni rezonovat, že jsem velmi podobný. Já bych ještě tu potřebu kontroly a výkonu doplnila o nedostatek důvěry v to dítě. Ono je to propojené ty nádoby a to je třeba pro nás, u nás je to hodně zásadní, že vlastně když nám ty rodiče dítě svěřují, tak by měli plně důvěřovat jemu i nám, že to společně zvládneme. My třeba nejsme až tak provázaní s tím rodinným systémem, jako jste o tom mluvili, ve Štrosovi, nemáme až tak ambice vstoupit do toho, ale stejně se nám to děje, protože to dítě žije v obou těch prostředích a nedá se to oddělit. Takže samozřejmě už máme za sebou hodiny rozhovorů s řadou rodičů. A já zase tam ale chci říct optimisticky, že jsme zažili už za těch 8 měsíců, protože taky existujeme od září teprve neuvěřitelný posuny rodičů. Že jsme zažili neuvěřitelný posuny dětí, to jsme čekali, ale některý rodiče to jako je úžasný. Klobouk dolů, protože všichni prošli tím, co tady bylo řečeno a dokážou v tom věku, v kterém jsou, jít taky dál. Dobře, takže... Nám teď nedávno právě ředitel posílal vlastně nějaký mail s nějakým feedbackem od rodičů a taky vlastně jsem k tomu to tomu potvrdí, že nás to celkem to přišlo v pravou chvíli, že nám to děláme s všem. Prostě přichází právě rodiči, co si chtějí přeléčit vlastně svoje šrámy. Aha, takže já myslím, že to je hlavní motivace možná rodičů, když k nám všem děti dávají. A já si vlastně myslím, že pak ten strach jakoby buď zvítězí, anebo teda se do toho pustí. Dobře, takže je tady nějaká ještě jiná, jako vy jste to vyřešili tím, že jste prostě všichni vybrali rodiče, kteří to chtějí a tím pádem jste jako tu největší bariéru jako zlikvidovali, že jo, svým způsobem. Ještě něco jiného jako na cestě, že jo, prostě k tomu vybudovat v dětech teda takový ten vnitřní a stálý pocit respektu a svobody, tam ještě něco jiného, co by vám tomu bránilo? Protože já se pořád domnívám, že ta společnost na těchto principech bytě deklaruje, já nevím, ve všech možných dokumentech počínaje ústavou, že prostě listinu základních práv a svoboda podobně, tak úplně na nich nestaví ten reálný život. To znamená, že ta škola může být přece pod vlivem toho, co se v tom okolí děje. Jako ta přece je otevřená těm vlivům, že jo, prostě ať chce nebo nechce. A tím pádem, jako bez ohledu na to, že ti rodiče skutečně můžou být preselektovaní a souzní s těmi principy té školy, tak přece jenom se tam může něco do toho promítnout nebo se pletu? Já si myslím, že tam hraje ještě velkou roli vnitřní motivace. Čím jsou ty děti starší a prošly si, pokud zpočátku k nám nastupovaly děti i do vyšších ročníků a vlastně přišly k nám třeba z klasické základní školy nebo v případě gymnázia, třeba opravdu jako prošly 5-6 lety klasické základky, tak tam potom docházelo vlastně k tomu, že ty děti je na věci buď to tu svobodu vlastně vůbec nedokázali jako cítit, anebo ji ale ani vůbec nechtěli. Protože právě oni vlastně jako čekali na to, co bude, na to, co se po nich bude chtít. Už tam nebyla ta proaktivita, už tam nebyl ten automaticky ta chuť se učit. Já bych s dovolením trošku přeformulovala tu otázku, možná jestli děti se budou chtít zapojit. Ale mě by zajímalo, Báro a Adame, jestli jste nějak schopni říct, jestli oproti té škole, kde jste předtím byli, cítíte, že máte nějakou jako jinou svobodu, jestli třeba jako je fakt víc, což je třeba naším záměrem. A jestli třeba to pro vás bylo těžké jako s tím novým systémem se nějak zžít nebo v něm fungovat. Dobře, takže... Asi největší změna ve svobodě je, jakoby, my jsme měli na minulý škole angličtinářku v posledním roce, která prostě nedokázala nic změnit, nebo jako prostě nešlo se jí vlastně ani zeptat, jestli bychom něco mohli udělat jakoby jinak nebo tak.
nebo já nevím, jak to říct prostě, že teď, jak bylo ve SCIO škole, jak byly teď nějak pro páťáky dva projekty a nějaký páťačky přišly s tím, že se udělají svůj vlastní projekt a ten je nějak o restauracích, já přesně nevím, o čem to je, ale že to se tam schválilo, ale jako zeptat se jakýhokoliv učitele na minulý škole, tak to vlastně by nikoho ani nenapadlo se zeptat. Rozumím. Dobře, děkuju. Já jsem dřív chodila do Vázorovské školy, no a mě přišlo, když jsem nastoupila do Vázorovské školy, že ta změna je hodně velká, že tam vlastně jako, tam jsem měla něco daného, co jsem musela dělat. A když jsem přistoupila a tam si prostě jako vlastně mohla vybrat. A já jsem to vlastně z začátku vůbec nezvládla, protože jsem byla zvyklá na to, že mi někdo řekne, co mám dělat. Já to udělám. A už jsi na to zvykla? Tak to bylo rychlý, tak to je dobře. Děkuju. Tak přeruším na chvíli mluvené slovo, protože nyní přijde čas na další hudební intermezzo a pak přestávka. Jsme teda hodinu odlačili a trošku nám zakrněli masy. Vodu. To možná ani nepomůže, možná kdybych se chvíli jako rozcvičil, že ale je to něco podobné, jako když sedíte, že jo, v jedné poloze, hodinu, a pak chcete vstát, nebo to taky hned nejde, s těma hlasitkama, to je sval, že jo, to je něco podobného. Takže já jsem se to takhle rozmluvil, trošku jsem si je rozhýbal, ty hlasitky. Já jsem, samozřejmě můžete je pochválit, my budeme rádi. Máme tam nějaké CDčko, my vám zahrajeme, oni nám to vypli, že jo. Tak jsem to zapnul? No, protože mám ty hlasivky tak, takový trošku zakrnělý. Tak pardon. A já se tam budu zapnout. A? Ale to bylo nějaký... Těch nemi, jo? Už. Už je moc. Když tak bych to... Já se budu vidět. Já si můžu zvukat. A já nejsem zvukař, takže... Máte hlasivky na spíš, že nechce dál zádosti. Já jsem to vypnul. Dobře, já vyplním místo. Technickou informací přestávka měla trvat 20 minut. A... Měli byste v rámci té přestávky, mám instrukci, že byste měli sdílet zkušenosti. Doufám, že nikoho neuvidím. Nikoho, samozřejmě svobodně, a nikoho neuvidím, že tady stojí sám. A to si tam jako mačká na telefonku. Jo? Tak bych ještě jenom řekl, že jsem tady Janíšce říkal, že by si mohla se mnou dneska tady zahrát v kampě a jenom prozradím, Janíčka je učitelka a vlastně teď má zrovna spoustu práce a pracuje v sobotu, v neděli něco tam připravuje pro školy a říká, to já si ráda od školy odpočnu. Já tam musím tomu pojedu. Jsem samozřejmě ráda, že jsem tady. Poslechnu zkušenosti kolegy. My jsme první písničku zahráli v jiném jazyce, jestli si všimli, to byl sanskrt. A já jsem cestoval po Indii a teď vám zahráme písničku, která bude v češtině, ale bude o Indii, bude o mý cestě vlastně do Indie. Jmenuje se Angres. Angres znamená v Indii, Angres znamená Angličan a v Indii v podstatě každého cizince nazývají Angres. Takže Angličan, takže kdykoliv přijdete do Indie, tak budete Angličani. Tady tím trošku rozhodilo.
Nemáte tady nikdo? Jana Balejová, Jirka Mucha hráli a zpívali, víc tomu neříkám. Ještě jednou možná můžeme klidně jako pochválit, že to mají rádi. A poprosím ještě, než se rozjete na přestávku. Třetím jazyce už, když se jdeme na písničku, ještě tady možná zazní nějaký jazyk. To bude v angličtině teda, a je to zní desky, na který teď pracuji.
Jirka Mucha, Jana Balejová. Děkuju. Možná, kdyby, jak se to album bude jmenovat, kdy vyjde, kdy bude dostání? Tak já už na něm pracuji asi 6 let. Tak... Aha. Říkám, že vyjde někdy... Nevím, v roce 2020. Tak... Aha, dobře. Totiž já se zabývám studiovou prací a dělám v podstatě producenta různým muzikantům, kapelám. A na moji muziku mi bohužel čas nezbývá vůbec, takže šel vždycky chvilku, nějakou hodinku, kde vždycky něco v tom svém studiu, tam něco nahraju. Takže to takhle pomalu a já už 6 let si takhle dělám písničku. Moje to škoda, to bylo skvělý. Možná v roce 2020. Aha, počítám jako, že to nehodím. Dobře, děkuju. Já jsem si povšiml takhle, můžete posvítit prosím vás na publiku? Jako málo kdy se to stává, ale po přestávce se mi zdá opticky, že přibylo víc jako lidí, jo. To je zvláštní. Jenom se přeskupili nějak teda, ale... Tak máme přesnou zatistiku, dva přibyli, jako výborně. Nikdo nedošel, dva přibyli. Perfektní. Tak, já tady mám poslední dotaz, který bych chtěl položit, protože mi to hrozně zajímá. Pak přijde řada na vás, to znamená, já už tady mám nějaké středatele dotazů, kteří netrpělivě čekají, že budu moct položit. Mám takovou zkušenost těch debat, že někdy se stává, že vlastně dlouho nic a třeba pak je posledních 5 minut a přihlásí polovina, takový, že prostě chce položit dotaz. Jo. Třeba jestli máte ten dotaz, nebo jestli o sobě jako městnáte, tak se vás položte co nejdřív, jo, abychom se na něj dostali, aby pak nedošlo k tomu, že ho nebudeme moct odpovědět. Dobře. Moje poslední otázka je na učitele. Já se domnívám, že vlastně škola stojí a padá samozřejmě s ředitelem a tak dále, ale ti učitelé jsou ti, kteří vlastně jsou v té první linii, jsou ve třídách a na nich vlastně je v značné míry to, jestli se podaří ty hodnoty, které si škola třeba stanoví, jakoby základní principy, které si stanoví jako základní, jestli se podaří přenést do těch tříd a, že jo, prostě a jako udělat vlastně to, co se očekává. Tak bych se chtěl zeptat, jakým způsobem učitelé, respektive průvodci, nevím, možná máte nějaké jiné názvy ještě tady, abych to respektoval, učitelé a průvodci, jak fungují vaše škola, jak se třeba adaptovali na to, co jste po nich chtěli a určitě, jakým způsobem jste je vybírali. Jo, podle čeho? No, jako, a jestli vlastně vůbec na, řekněme tom pomyslném, trhu učitelů v České republice je dostatek takových, kteří odpovídají vašim představám. Což vlastně zejména otázka tady na ty, kteří jsou v rolích těch zřizovatelů, respektive těch vedoucích, ale možná je možná tu otázku transformovat i pro ty, kteří učí, vlastně protože oni byli právě v té pozici, kdy se hlásili na takovou školu, že prostě něco se od nich očekávalo. Tak já možná začnu těch zřizovatelů, to znamená, že tady máme zástupce zejména vlastně z Duhovky a z Donum Felix. Tak klidně začnu. Lidi určitě není dost. Učitelů je dost v České republice, ale současné učitelské vzdělání vlastně nepřipravuje učitele na to, co my potřebujeme. Takže potom je to hodně o tom výběrovém řízení, o tom toho poznat toho člověka a vlastně dokázat na obou stranách rozpoznat, o co opravdu jde a jestli to prostě půjde. A myslím si, že jako většina těch systémů tady nebo většina z nás se pokouší trošičku opak toho, o čem je možná waldorfské školství, je v tomhle maličko odlišné, ale v klasické škole je učitel prostě středem pozornosti, všechno řídí, má všechno pod absolutní kontrolou. My vlastně potřebujeme trošku opak. Takže tam jako nejtěžší ano, Jindřich tady podotýká, vlastně nemá pod kontrolou vůbec nic. Musí dát... Sám sebe, jo. Samozřejmě prostředí, strukturu, ale on musí dokázat dát těm dětem důvěru. A to si myslím, že asi je možná to nejtěžší.
Já mám to možná ještě trošku... Jako potýkáme. Já to trošku ulehčím ještě. Byla přednáška Petra Greje minulý týden. Tady už zaznělo, že prostě jako něco o Sudbury Valley, jako síti škol, že, které jsou postaveny na tom svobodném principu a cíl škola k tomu nějakým způsobem chce směřovat. Tam padla otázka, právě tam byli zástupci té izraelské školy. Myslím, že o ní mluvil pan Dobeš. A otázka byla, kolik učitelů jste vyhodili za, asi za desetiletou existenci, nevím, jak dlouho existují, nebo tak nějak, jo, prostě několik let. A bylo řečeno, že vlastně tam o učitelích, o bytí a nebytí učitelů rozhodují taky ti žáci vlastně, protože oni nějakým způsobem říkají, tak jako buď to je chceme, nebo je nechceme, jo, v nějakém takovém plebiscitu, řekněme. Jak to teda je vlastně u vás, kolik učitelů jste vyhodili za tu dobu? Jste polkla. Tak já si myslím, že protože samozřejmě chceme modelovat to, co chceme po dětech, jako děti mezi sebou, vztah učitele, žáka, tak je to, nebo se o to pokoušíme i v učitelském sboru a mezi dospělými, tak já bych teda řekla, že úplně lidi nevyhazujeme, že prostě ten systém lidi odstředí. Aha. Oni odcházejí sami, jako jo, to říct takhle. Dobře, dobře. A můžete říct jenom, jaké procento, dejme tomu, jako kolik těch odstředěnců je? My jsme byli ještě v maličku jiných situaci, než tady vlastně všichni kolegové. My jsme před těmi 7 lety vlastně převzali školu hrou, nebo vstoupili jsme do školy hrou. Škola hrou vlastně byla jedna z prvních alternativních škol v České republice. Měla za sebou téměř 20 let v té době. Šla se svými vrcholy i údolími. Myslím, že to byla jako úžasná škola. A vlastně ti učitelé dostali prostor u nás zůstat, ale samozřejmě prostě museli nějakým způsobem projít vzděláváním a tak. A trvalo to nějakou dobu, vlastně jako původně do toho všichni šli a vlastně 90% těch učitelů tam není. Aha, to je docela výrazná obměna. No. Taky ten podporný to je samozřejmě 100%. Dva učitelé zůstali. Je to samozřejmě částečně tím překlopením na Montessori pedagogiku, kvůli které tam ti původní učitelé nepřišli. A teď ale si myslím, že už to jsou naprosté výjimky, což je dané tím pečlivým výběrem, jak si ty učitele vybíráme. A taky tím, že vlastně jsme přišli na to, že si musíme dovolit ten luxus, že vlastně přijímáme ty učitele často do role asistentů nejdřív. Aha. A oni vlastně třeba rok v té škole fungují jako asistenti, zapracovávají se, učí se, jsou v Montessori kurzu, ale hlavně si to zkouší, jestli vůbec ten způsob, který tam vedeme, jestli by jim sedl, jestli by byli schopni a jestli by chtěli vůbec jako do něčeho takového jít. My také poznáváme samozřejmě jejich schopnosti, no a tím asistentským fungováním se také část těch problémů řeší. No. Aha, takže vlastně to z toho vyplývá, že vy ty učitele sledujete i při práci, teda co dělají ve třídách. Jo, samozřejmě. Jo. To říkáte tak samozřejmě, ale to se jako úplně samozřejmě neděje, že jo? Tak to já se to jako divím. Asistentech i učitelích, no. Aha, dobře. Vlastně mám takový jako permanentně lehký nadstav. Jo. Aby jsme právě tímhle způsobem, protože jsme i přibírali třídy, teď už vlastně základní škola postavená, ale tím jsme si vlastně jakoby ten celý sbor budovali. Jasně. Jak je to teda v Donu Felix? Možná to můžete obohatit i o nějaké spektrum kritérií, které sledujete při výběru těch učitelů? No, musím říct, že lidé nejsou takhle připraveni, ale to je v pořádku, protože říkáme, jsme učící se škola a kdo tam chce přijít jako dospělý, tak hlavně musí chtít se taky učit a mít radost z toho přítomného okamžiku, tam nám to děti vracejí. Takže ty kritéria, základní kritérium by asi bylo mít rád děti, což není úplná samozřejmost. Takže někdo je rád s dětma, protože může ovládat. Jako jo, jasně. Potom, aby ten člověk byl schopen modelovat flow, že je něco, co ho fakt zaujme, baví a dělá to naplno a tím modeluje to, co vlastně chceme, aby se tam dělal a tím pomáhá dětem. Potom jsou to ty vztahové věci, prostě potřebujeme lidi, kteří už jsou aspoň na cestě z toho modelu hierarchického ovládání a dominance k tomu partnerskému. Nikdo to není dokonalý, jasně, ale
kdo jsou ochotní se to učit. A pak ještě se to dá těžko dělat jako zaměstnání, zjišťujeme, takový to, když někdo chce chodit do práce, od do a padla. Tak to není úplně ono. Určitě doplníš. A ještě teda nám pomohlo hodně to, že jsme přímo tam vzali absolventa té Sudbury školy v Jeruzalémský, s kterou takhle spolupracujeme. A to nám fakt hodně pomohlo. I ty učitelé nám říkají, že se od ní vlastně hrozně učí. Že tam máme jako rodinu učí, ještě kromě té učitelky. A mužičně krát dochází a to funguje dobře. No. Chcete to doplnit ještě? Mně ještě přijde docela důležité, ale to se učím až v průběhu těch měsíců ze začátku. Mně to třeba vůbec nenapadlo jako jakýsi kritérium, ale teď je pro mě dost důležitý do budoucna, aby to byl jako pozitivně nastavený člověk, aby chtěl vidět, co se daří a ne co se nedaří. Protože v tom týmu, jako teď myslím týmu i s dětmi, když je někdo, kdo prostě ty věci vidí spíš negativně, a to, co se bortí, tak se těžko staví a těžko se jde dopředu. Jo, jsem tam v tom rozjezdu si myslím, že to je velmi důležité. A už jste taky vyhazovali? Nebo? Ne, nevyhazovali, takže dobře vybíráte, jo, teda. Jsme moc mladí ještě. 8 měsíců je. No tak právě, no, co může se stát. Třeba tak, jako ta doba těch 3 měsíců, že prostě taková ta zkušební, že jak se tomu říká. Ale kolik jste museli odmítnout ještě, to je důležitý. No, to je 15, 20. Jo, nevím, že jsem počítal. 10, 10 určitě. Jo, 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 což je procentuálně asi z těch uchazečů kolik? 50%. Teď tam máme, formálně máme 4 učitele. Jo, jo, takže hodně. No, stopřeno. Pak máme externisty, dobrovolníky, to dobře. Máme dost. Jako... Rozumím. A tak, a teďka tady máme vlastně lidi, kteří jsou v pozici těch učitelů, v podstatě průvodců, říkám to dobře, nikdo není jako v pozici těch, kdo vybírají, že jo, prostě byli vybíráni. A jak to vidíte vy? Vy jste tedy nějakým způsobem teda se dozvěděli o tom, že existují školy, že, které teda fungují na jiných principech než, řekněme, mainstream veřejný, vzdělávací. Vy jste se o to ucházeli. Něco se od vás očekávalo? Můžete to popsat z té vlastní pozice? Třeba, s dovolením to zase ještě přeformulovat trošku tu otázku, jako zase směřovat na děti. Mě by zajímalo, jestli ti průvodci u nás ve středoškole jsou jako něčím možná odlišní třeba i od těch učitelů, s kterými jste se setkávali předtím jako na vaší předchozí škole. A jestli třeba dokážete i pojmenovat, v čem to vězí, nebo co je na nás třeba jiného. Jestli něco takového vůbec je. No, jsou asi odlišní a hodně, protože, jak bych to řekla, můžeš být i kritická. No, to mě učí. Prostě jako... Nebo Adame, nebo jestli jako umíte říct, jak to vlastně v tom, nebo jak jako v tom stavu, nebo jak to říct, ty jako by mezi průvodci někdo odešel, někdo jako by přišel, jak jste to vlastně vy tam jako by cítil, jak jste to vlastně jako zpracovali tady to? No, podle mě jakoby hlavní rozdíl mezi průvodcema na SCIU a učitelama z mý bývalý školy je, že průvodce na SCIU se jakoby k nám i k dětem chovají jako možná i k dospělým, že třeba my máme průvodce Jáchyma, který jsem měl minulý měsíc na projekt a ten se k nám chová úplně jako, kdyby se bavil s nějakým svým kámošem. A k té otázce, jak to vlastně nějaké personální změny, že ty se z toho jako nějak tady to padla řeč od těch jako ostřednivších jste, tak jak se to vlastně vnímali, tady to změnu, že jen odešel a pak odešel ještě Ondra? No, já jsem z toho byla smutná hodně, ale když teďka přišel Jerry, tak jsem docela ráda. Oni jako, že tady nevědí moc, jako, jak to bylo, tak já jenom, že dva lidi vlastně odešli, jeden rodinný mluvčí a jeden průvodce a vlastně teďka jsme přišli dva nový průvodci a ještě rodinný mluvčí, že to tak. No, jako já jsem třeba jednoho průvodce, který odešel, moc jakoby neznal, že jsem s ním vlastně nikdy žádný předmět nebo tak neměl, takže
jako ne, že by mě to bylo úplně jedno, ale nějak extra mě to nezajímalo. A když odešel ten rodinný mluvčí, tak to jsem úplně nebyl rád, protože toho jsem zrovna měl docela často na předměty, ale podle mě nové rodinný mluvčí, který ho máme, je taky jakoby dobrý učitelný. Děkuju. Já jenom, abyste mi neutekli z té otázky, jo? Když jsme teda ve středních školách, vy jste se teda hlásili na místa průvodců a teď, co se od vás očekávalo s ohledem, probíral s váma někdo tady právě třeba přístup k dětem, to jestli teda budete jako v nich pěstovat respekt, svobodu, autonomii, vzdělávání, další hodnoty, řekněme, které jako rezonují, že jo, prostě u těch nezávislých škol? Já jsem viděl ten inzerát na tom průvodce a rozhodně to oslovilo, to bylo jako it was a calling, protože jsem jako vlastně jsme napsali takový krátký projekt, jak byste to s dětmi dělali, nebo jak by byla ta naše představa. A myslím, že to přímo řízení mělo, nebo jako asi 5 kol až vlastně k tomu to poslední bylo vlastně s tím ředitelem. A na každém tom vlastně kole museli jsme taky, teďka se to jako řeší, že máme školu, takže jakoby ty noví průvodci budou moc přijít k nám a s dětma pracovat, ale my jsme museli, myslím, jako mít nějaký video z toho, jak pracujeme s dětmi a to byly nějaký základní kritéria. Takže to bych tomu řekl. Moje přijímací řízení bylo trošku specifické, protože jsem byla v zahraničí, ale v podstatě jsem měla pocit, že opravdu zjišťuji, jestli jako kdyby mám v sobě nějakým způsobem ty hodnoty, na kterých ta středoškola vlastně je postavena. Tam právě patří, že ta svoboda, nějaká odvaha a dalších pár ještě hodnot. A říkám, no, u mě to bylo specifické, takže se k tomuhle se nedokážu úplně vyjádřit. No. A to bylo implicitně v těch projektech, si myslím, že tady ty hodnoty byly třeba úplně specificky jako pojmenovány, ale z toho to jako vyplývalo, takže si myslím. Dobře. Děkuju. Pane Svobodo, vás, jak to probíhalo, jaká byla vaše motivace? Vlastně se zajímá zrovna o učení na takové škole. No, tak já jsem se tam dostal přes známý. No takhle. Já jsem tam dostal. To je velice důležitý u nás, myslím. Já teda nebudu mluvit za ty, co to vybírají nakonec, jo. Ale je hrozně důležitý u nás si sednout s tím týmem, protože jsme si dost blízký v Davinci, všichni ty dospělí i s dětmi. Takže ten člověk musí lidsky zapadnout do týmu. A musí samozřejmě jako nějak fungovat s dětma. A já budu mluvit teda o svém případu. Že já jsem tam přišel jako na kroužek plavání za někoho, kdo musel skončit přede mnou, takže jako náhrada. A nevěděl jsem, že to je prostě svobodná škola. Tak pištělka, jo, a jeden padesátky, jako jo. Já jsem se samozřejmě podíval, jak to dělá, že jo, přede mnou, ta, co to dělá přede mnou, tak jsem řekl, dobrý, tak to je trošku cáklý, ale v pohodě. To je plavání, takže. No. A jak jsem tady jako začal, jo? A ty děti byly v pohodě, to fungovalo. Prostě já s dětma vycházím úplně v klidu, takže to bylo dobrý. A třeba po měsíci tam přišla Jitka jako se podívat na to, jak to ten nový prostě Tom, jak to tam dělá. A nějak neměla žádné připomínky. Takže jako s dětma dobrý, s lidma těch tam bylo pár, takže to jsme po pár team buildingách, který opravdu se tak jmenuje. Jo. A probíhají často, pravidelně, každý půl roku, nějaký velký, prostě mimo Prahu a tohle, takže tam s týmem v pohodě tohle. No a pak, když jsem tam, pak mi nabídli, jestli bych teda i nechtěl i tělocvik s nima dělat, když tady je takhle dobrý, a tohle jsem říkal, jo, už jsme se na všem jako dohodli. A pak asi po dalším půl roce se mě Jitka zeptal, a Tome, máš jako nějaký diplom nebo něco? Říkám, jo, já jsem vlastně učitel, ale to někde najdu. Takže vůbec nebylo to vůbec jako důležité. Prostě základní věc je prostě lidsky tam zapadnout s učitelama i s dětma a být v pohodě a prostě přizpůsobit se a přijít tomu na chuť. A mě to z začátku strašně zajímalo, jako to vzdělávání svobodní.
Udělal jsem si čet knížky, jako úplně prostě navrčený, pak jsem přišel k těm dětem. Teď se ho rozběhli, jako úplně. Svobodně. No, vlastně, to je asi ono. A pak jako rok jsem se to učil, jako být v klidu a pak jsem se třeba i za dva roky jako jsem zjistil, že jako ty děti mezi sebou samozřejmě, jak tam nejsou žádný bariéry komunikační mezi dospělými a dětma, všechno se hned vidí. Takže oni prostě, tam nebylo jako, nemá cenu jako nic jako stajit nebo schovávat, nebo prostě když tam s těma dětma někdo manipuluje, tak hnedka tam někdo přijde a my musíme tohle nebo tohle. Tak já jsem se třeba až za rok a půl nebo ještě díl dozvěděl, že ty děti jako některý to vnímali tak, že no on přišel Tom a my najednou jsme jako museli něco dělat. A to nešlo nic nedělat, on nás nenutil, jo, ale tam prostě nešlo najednou. Takže prostě když tam člověk přijde s nějakou energií, tak oni najednou jako zpozorněj a prostě si to začnou zkoušet a trvalo to docela dlouho, třeba půl roku, než potom už jo, v pohodě už to známe, už by zase klid. Ale jako ze začátku to bylo takový, tam jako nejde jako nic nedělat, tam se mě i ptali, jestli můžu jít na záchod. Prostě je skoro jako normální jako záchod. Dobrý. Děkuju. Mimochodem, ale že nechtěli vědět, vlastně, že máte diplom jakože učitel, to je zvláštní, protože vlastně... Já jsem tam byl, totiž já jsem tam byl jako zaměstnán. Jo, jo, vy jste měl ten kroužek. A pak postupně tím, že teda mě to nějak vyhovovalo, že jsem proto byl hodnej, asi zřejmě z jejich pohledu, tak mi přibývaly ty věci a pak teprve to už by možná chtělo, tak se ho zeptám, jestli má jako to myslím, že z hlediska legislativy to řadu zřizovatelů právě omezuje, že jo? Právě to, že vlastně musíte mít... Ale není to nic jako neobvyklýho u nás ve škole. Že vlastně, dobře, takže ta oklika je, že vlastně ti lidé, kteří tam učí, jsou úvazky na nějaké zájmové aktivity, ale potom učí v těch třídách. Jako jo. To je dobrý model docela. Jako. No, ale nevím, jo, jo. Vidím, že ve střední škole taky rezonuje tady tohle. Ne, tak co... Základní škola Štros a vaše vlastně zkušenosti. Školu, takže aha. Já jako jeden z prvních učitelů jsem i zároveň rodiče. Jo. A vlastně jsem jakoby nabídla své služby, když zakládající rodiče hledali někoho na odpoledne k volnočasovým aktivitám do družiny, tak tím, že jsem učila, měla jsem zkušenosti třeba z Londýnské a asistovala jsem a vlastně jsem učila dlouho potom i předškoláky v podstatě taky v školce soukromé a rodinné, tak jsem měla zkušenosti a chtěla jsem se na tomhle projektu podílet a nabídla jsem takhle svoje síly. No a zároveň, jak už jsem vzala to odpoledne, tak už jsem začala i asistovat dopoledne. No a pak se stala taková věc, že vlastně mým kolegovi, třídnímu učiteli, došly síly a odstředil se a takže z asistování, který jsem si představovala, tak na dva roky se to trošku jako urychlilo a stala jsem se třídní učitelkou mnohem rychlejší, než jsem si myslela. S tím ale, že jsem zjistila, že to je přesně to, co chci a k čemu mám nejvíc energie. A musím říct, že co bylo nejtěžší, že on takhle, když odejde totiž brzo třeba učitel třídním dětem, tak jsou z toho hodně třeba zraněný a smutný. A tohle to pro mě bylo asi to nejtěžší, to jako pozbírat vlastně. Ale je to asi ta nejlepší práce, co je. A s Míšou jsme se potkali na semináři intuitivní pedagogiky. A no, spolu podílela jsem se na tom, že tam je. Já jsem se totiž o práci, kterou dělám, jako nějak zvlášť neucházela. Mám přidělená velmi lehko. Organicky, nějak se to jako sešlo a jsem tam zapadla, protože jsem si na InnoEduFestu postěžovala na moji jako tehdejší práci. Já jsem učila výtvarku v normální základní škole a přišlo mi to úplně jako nenormální. Tam jsem se postěžovala a zároveň jsem přišla na nějaký seminář jako intuitivních her a přišlo mi to hrozně zajímavý a pozvali mě na jako nějakou takový tříletý seminář, prostě, který probíhá poblíž Prahy v Koněprusích, tak tam jsem přijela a tam byl Pavel Krémer, který mě slyšel si stěžovat na tom InnoEduFestu. A tak
pak se to nějak seběhlo a tam mě asi jako hodně pozorovali, co tam dělám, jak se chovám. Jo, takhle to funguje, jo. Tak jsem do té školy přišla, no. Takže že by to byla skvělá kolegyně. Takže Pavel Kremer, jeho skvětá mafie, jako valdorfský školy. Dobře, děkuju. Přijde čas na dotazy z vaší strany, tak si vás nastřelíte si, co máte, a já poprosím, aby hudebníkům zase neochrnuli hlasivky, tak se by je mohli malinko procvičit. Jo, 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 vidíte, no. Tak co dáme? V jakém jazyce to bude možná? Teď. Tak bude to v jazyce napůl česky, napůl iránsky. Tuhle písničku jsem složil s kamarádkou z Iránu a tak pro legraci před mnoha lety. Bude na té desce? Ta bude určitě na desce. Dokonce už je nahraná, to už mám někde nahranou a skoro hotovou de facto. Samozřejmě ty moje nahrávky jsou trošku jiný, my tady se předvádíme takhle akusticky, ale já používám celý spektrum různých nástrojů, rytmiky, všechno možný, že jo. Spolupracuju s indickými muzikanty, protože jsem v Indii vlastně byl mimo jiný, jako jsem tam pracoval tak trošku jako muzikant, jsem je tam dal na takovém projektu hudebním. No, takže to nějak. Píseň se jmenuje Stejné hvězdy. My jsme se takhle s kamarádkou z Iránu povídali, jak jsou ty naše kultury odlišní, tak jsme pak zjistili, že vlastně nad náma svítí stejné hvězdy jako nad nima. Tak proto jsme to nazvali Stejné hvězdy.
Děkujeme. Tak, přišel čas. A já, no jistě, samozřejmě. Víme o vás. Takže první dotaz. Já si myslím, že tady ještě moc nezaznělo téma hranic. Tak jsem se chtěla poprosit o sdílení vašich zkušeností z každodenní reality. Vlastně jak pracujete s dětmi, kteří tu svobodu vlastně neunášejí a opakovaně ty hranice porušují a případně třeba s agresí nebo když narušují ten učební proces. Je to adresné, nebo mají odpovídat všichni? No, mě by to zajímalo od všech. No, tak. Začnu tady k tomu, jestli já k tomu klidně začnu. Pokud je to tak, že vlastně někdo, když děláme nějaké činnosti společně, by ty činnosti měl narušit tak, že by to vlastně nějakým způsobem ubližovalo té skupině, tak já ho na to upozorním a řeknu mu, když to ty děti nedokážou třeba sami, někdy si řeknou sami mezi sebou. A to je celý. Pokud to pokračuje, tak mu to zase řeknu. A vlastně mu to říkám tak dlouho. A můžu mu k tomu ještě říct své vlastní pocity, ale snažím se jít cestou nehodnocení. A ono to, mně to připadá, že když člověk může vyjádřit to, co tam prožívá, pokud prostě se mu třeba vrtí teda to, co si připravil doma, tak to může jako se toho vzdát prostě a věnovat se tomu, co se teda děje v té třídě. Ono tam jako není nejdůležitější, teda přinést to všechno, co si připravil, může se toho vzdát a může se vyřešit tato situace. A to je prostě hodně přínosný pro ty děti. A z toho se učí ještě mnohem víc. Ještě mnohem víc, než z toho, co jsem si teda připravila. A ta cesta pro mě osobně je taková, že já vyjádřím to, co mně se teda děje při té situaci, ale říkám k tomu, že je to špatně, nebo že to dítě je špatný a upozorním ho na to vždycky, pokud mám ten pocit já, ale vycházím z toho, že to je moje a nezatěžuju ho tím, že je to jako špatnost. Já to vidím úplně jako podobně, ještě tam mám mezifázi, že nechávám vyblbnout jako chvíli a pak ideální stav je, když mu to dají najevo a dají mu tu sodovku ty ostatní děti. Jo. To nezabere vždycky. A pak, nevím, jestli znáte od Naomi Aldor, takovou tu vychováváme děti a rosteme s nima. To jsem přečet a že se to naučil. Tak jsem jako pozoroval, co se děje. A že to zkusím jako vyslovit, proč je asi teda naštvaný, nebo proč ten bod to dělá. A skoro v 50% případů mi to nevyjde. Ale trošku jsem se i zlepšil, ale prostě na úplně 100% souhlasím tady s tím, ale mám tam mezifázi, nechám chvilku blbnout, prostě nechám, ať mu dají sodovku. Nejdřív děti, pak se já zastanu jakoby těch hodných dětí. A když to nefunguje, no to třeba nefunguje půl roku, jako, no, protože když přijde dítě, který na to není zvyklý, tak fakt dělá jako bordel dlouho. No, ale prostě s tímhle způsobem trpělivě, no a to vyhodím třeba. Že respektuje ty svoje hranice a může je vyjádřit, přece stejně jako ty děti je můžou vyjádřit potom a tím oni se to naučí. Tím, že to člověk ukáže, to je moje hranice a teď jsme v tomhle prostoru a já v tomhle prostoru unesu tohle. Pak jsme v jiném prostoru a v tom prostoru v přírodě unesu zase něco jiného. A myslím si, že to nehodnocení v tomhle hodně pomáhá těm dětem. Že se to prostě pojmenuje to, co vidí člověk. Já bych k tomu ještě dodala možná, že mě se to ještě moc nedělo, protože jsem v první třídě a teď to ale jako nějak začíná, že ty kluci jsou takový jako silnější a nějak chlapovatí. A začala tam objevovat taky agrese a vlastně já jsem jako hodně přemýšlela, co s tím můžu dělat. A už to trvá nějakou dobu a pro mě je třeba strašně důležitý to dítě víc poznat. Abych pochopila třeba, co se mu děje, abych mu dala ten čas a abych ho chápala. To si myslím, a teď třeba jsem domluvena s jednýma rodičima, že půjdu k ním domů a že vlastně ten kluk mě i k ním domů přivede, protože já s ním chci jako
strávit tu jeho cestu, kterou on každý den absolvuje do školy a poznat, kde on žije, když není jako se mnou. A to je pro mě strašně důležitý v tomhle v tom procesu, abych mohla počkat, než se to jako nějak v něm spraví a bude zase moc svobodně v tom prostoru s náma být a nebude muset být v tom odporu, kdy boří všechno, co se tam děje. A to je, myslím, ono, ještě ta otázka na to, že neunáší svobodu. Já si myslím, že to je jako zase jenom vlastně, že ten odpor je taky forma přizpůsobení a že to není skutečná vnitřní svoboda a to je až zatím. A k tým jakoby jdeme. To je až zatím. Tohle, ta, to, co jako vypadá, že neunáší to dítě svobodu, je podle mě to, že je vlastně v odporu, čili veškerá energie jde do odporu a taky do přizpůsobení se. Velmi pozoruje, čemu má být, čemu se odporuje, že jo. Takže veškerá pozornost jde tímhle směrem, ale ne dovnitř, do, k sobě, takže pomoct tomu dítěti k sobě. A myslím si, že třeba já tohle to dělám, že teď jsem jako navštívila nějaké děti a hodně to pomáhá. To je skvělý nápad. No. Ale my ve střední škole jsme si to docela na sebe vzali takový nelehký úkol, že jsme vlastně začali se 100 dětma. Jo. A když vezmete 100 dětí, které nejsou vůbec nějak jako výběrové, prostě 100 dětí, rodičů, kteří souhlasí s naším nějakým s naším nápadem, tak prostě máme vzorek dětí, kteří jsou úplně jakýkoliv. A samozřejmě taky to ne všichni prostě pochází z různého prostředí a ne všichni to mají úplně jednoduchý, zvládají, nezvládají to třeba úplně dobře. Některé děti tam už vidíme teď, že třeba jim to už za tu dobu jako prospělo, to uvolněné prostředí. Některé děti prostě si přinesly třeba nějaký problém, s kterým my jim třeba ani úplně nedokážeme pomoci a ukazuje se dokonce, že třeba bez nějakých asistentů ve škole třeba se nedokáží ani plnohodnotně zapojit. Ale snažíme se vždycky jít do hloubky toho problému a zkoušíme to. No. A tam padly ty hranice tak právě v tom shromáždění teďka taky je pozvolen tom školním klubu docela dost. A máme tam někdy děti, které utíkají z té školy, většinou do Alberta. A tak vlastně já se hrozně těším, jak to začne v tom školním shromáždění. Tam máme institut toho, že vlastně na ten jeden den to dítě může být takový vyloučeno ze školy. Ještě to jako nikdy jsem to v praxi ještě neviděl. Ale vlastně myslím si, že nám ty děti dávají dost jako zakouřit, bych řekl, jako když si používám tu nášovou retoriku, tak si myslím, že to je jako, já třeba s Adamem mám angličtinu s takovou skupinou a já mám na přístupce za celý týden, tak já jsem celý týden si vidím nějaký videa nebo tohle, teďka na něj myslím, takže to se dotýká i té přípravy. A to je snad nejhorší ta příprava, že když si něco připravíte a teďka se vám to zbortí a zbyde z toho jenom kostra, tak to je zoufalý. Jako to je jako frustrace 100% nahoru. Takže jako, a tam jako, tam jsou skvělí, já je všechny miluju, ale někdy jsou nesnesitelný a já jsem výjimečný typ. A já prostě, a takže tam se dochází k různým jako třaskavým situacím. A tak, ale jako jsme na cestě a jako, jak to říct, no, s těma hranicema to je složitý, protože já třeba chápu jedno to dítě, který má skateboard a chápu ho, že místo toho klubu by nejradši šel ven a jezdil na něm. A to jako by není možné z legislativních důvodů a tak, ale já s tím soucítím a kdybych jako měl nějakou možnost se s ním domluvit, jako ať se nezabije, tak bych ho klidně jako aj pustil. Ale to se nejde možný v tom jako nastavení, jak je to teďka. A takže jako, zakouším asi obě strany zakoušet celkem jako v tomhletom. Někdy děti nechápu, proč něco nemůžou a já jim jako vlastně o to jezdím, protože to byly zákony nejde a oni to jako s tím mají potíž to jako zpracovat, tak jako, co to je, takže chápu, že to je frustrující. Ty byste tu školu přes... Navázat naše jedna pětiletá žačka to definovala. Když jsme se právě snažili naznačit, že podíháme zákonům téhle země, ano, a co když jsou blbí ty zákony? No, s tím se taky můžeme potkávat, asi se teda teď tady budeme muset probrat. I nám dospělí nemusí připadat úplně v pořádku. A byla veliká diskuze kolem toho. No to je kruciální. Já se jenom připojím, takhle ty děti jsou otevřený a sdílej to a možná jednou budou psát někam petice nebo budou do parlamentu. Jako na to je třeba připravujeme, aby změnili blbý zákon. Ale já jenom chci říct, že... Já doufám.
těch hranic, přestupování pravidel, agrese a podobně je veliký téma pro nás od začátku. Momentálně znovu je to hodně akcelerovaný, řešíme ho my dospělí. Za mě osobně je to jedině opět znovu o důvěře, o tom dát tomu prostor a čas a porozumět důvodu, proč se to dítě nějak chová. Dokud tomu neporozumím, nemám šanci něco změnit. A to je ještě výborný nápad, tady je ta vlastně, tady ta jakoby cesta s ním domů, s ním, nevím, jako dítě, ten systém. A my se snažíme dělat vlastně mediaci a vlastně tím se lišíme i od toho modelu Cerbery, kde se nám zdá, že ten systém demokratický, já to zase myslím té demokratické školy, jako nemá dost času možná a kapacit řešit ty příčiny. Myslím, že se to osvědčuje, prostě když je ta trpělivost a řeší se ta příčina, tak se pomůže tomu dítěti vlastně přijít na to, protože vnitřní motivace to přestane dělat, ale někdy to trvá měsíce, takže to je... To je zajímavé, že to je v kontrastu s tím, co říkala paní ředitelka té izraelské Sedbury školy, protože ta vlastně říkala, že ta odhalování té příčiny je vlastně klíčem k tomu odstranění toho problému nebo jako k řešení, jo? Takže vlastně evidentně tam jaká byla jako deklarace toho, že to tady dělají. Jo? Ale Judis je jinde trošku, jo. Právě my se od nic prijatelně rozhledáme, že mi přijde, že tam ta škola jako, není Sedbury škola jako Sedbury škola. Mm-hmm. A že tohle to jde dál, to se to vyvíjí, prostě ten model je tady už 40 let. No. Jasně. Tohle je ta cesta. A ještě bych pak doplnil, tak tam byl ten druhý aspekt a to, že ty děti, to jak jste na to narazil, Tomáše Svobodo, ty děti si to často, nebo děti, studenti jsou starší, často řeší mezi sebou, jo? Že vlastně se podařilo vypěstovat prostředí, ve kterém nějaká míra agresivity nebo míra toho, že vlastně nějaký jedinec se chová v nesouladu s tím, jak si ti ostatní určili pravidla, tak ti ostatní automaticky prostě na to reagují tím, že to odmítají, jo? A tím pádem vlastně mu nastavují ten korektiv v podstatě velmi přirozeným způsobem. Což je asi úplně nejlepší, že jo, než když to dělá učitel z pozice nějaké autority. To už považuji za malý úspěch, no, že už jsou odpovědní za to, co se tam děje. A ještě jakoby, to může jít ještě dál mezi těma dětma, že ho odmítnou. A tomu dítěti tam pak jakoby přijdou pocity k tomu, který už jsou třeba hodně hluboký, ale dokáže je v té skupině projevit. A teď dokonce se děje to, že ty děti ho zpátky zas přijmou. To je důležitý. To si myslím, že tam je jakoby odmítnutí. Tohle to je nám nepříjemný, nám to boří všechno, co tady teď děláme. A teď přijde třeba smutek, nebo i vztek může znova jako to přijít. A ty děti pak dají zpátky ještě jako pochopení. To je jako si myslím, že ještě k tomu jako navrch. Jasně. Že by to nemělo končit tím odmítnutím. Jasně, jasně. Děkuju. Tak duhovka zatím mlčela k tématu, tak i na vás dojde. Tak určitě je dobrý předcházet těmhle věcem, a proto je pro nás důležitý to připravené prostředí, a jak jako to fyzické prostředí, kde se dá spoustu věcem zabránit, tak pak jsou to i třeba ty předem dohodnutí pravidla, kde je opravdu jako důležitý, aby ty děti chápaly, aby se na nich podíleli a věděli, proč. A když řeknu věděli proč, tak k tomu patří i takový to jako dennodenní zažívání těch důsledků. Takže oni jako opravdu jako vědějí, co se děje, jak se jich to všech dotýká, když se ta pravidla náhodou nedodrží. Tak je určitě hrozně důležitý tak učitel-žák. U nás vlastně učitel je taky je pozorovatel. Nenazýváme ho pozorovatelem, ale on vlastně musí vědět, co to dítě, v jaké fázi je, co potřebuje, a k tomu souvisí, jako, nebo s tím souvisí i nějaké jako osobní nastavení zrovna ten den. A tam si myslím, že jakoby, když jsou v tom vztahu, tak se tam dá na spoustu věcí reagovat a je to jako důležité řešit hned a pracovat s tím. A pak teda, když se s tím pracuje, tak většinou se to týká nás všech, jakoby celý ty komunity třídy, nebo nás všech, jakoby celé té třídy, protože jsou tam jako v úzkém kruhu, že mají společně začínají, společně končejí, takže pak se i ty věci jako hodně řeší společně. Já možná děti si je řeší sami, vyjadřují se k ním a
Já se možná doptám jenom tady k té otázce. V české škole běžné ten učitel je vlastně sám, izolovaný, že se teda musí s tím problémem nějakým způsobem utkat sám, nikdo mu nepomůže, kdyby s tím přišel, že prostě tak jakože má problém, tak bude ještě považován třeba často za nějakého slabocha, jo, prostě, nebo někoho, kdo si s tím vlastně neumí poradit. Přitom je běžné, že vlastně, jak jste naznačila teďka, že ty problémy tohoto charakteru je lepší řešit, že prostě v nějaké větší skupině a týmově, a to znamená do toho zatáhnout třeba i více učitelů, že prostě když ten problém je zásadní samozřejmě. Ale jak se díváte na tohle, jako jestli to uplatňujete třeba ve vašich školách tady tenhle princip? Co se nám teda hrozně osvědčilo, máme vlastně svého psychologa, který pracuje s dětmi, s učiteli i s rodiči. Jasně. Takže jo, není to jako klasický školní psycholog, tak jak jo, to je popsaný někdy v nějakých dokumentech ministerstva, ale to dokáže koučovat s lidmi, dokáže být mediátorem v nějaké situaci. Takže to si myslím, že taky hraje. Sebi. Jenom, že u nás ve škole se funguje to, že během těch projektů jsou vždycky dva průvodci, takže vlastně ten jakoby, princip je tandemu, je tam, jestli, a to celkem jakoby funguje vlastně vzájemně, jako, je to prostě jako mnohem lepší. No jasně. A ještě bych k tomu doplnila, že vlastně nejen, že se teda ti průvodci většinou mývají teda různě, ti průvodci si vybírají třeba každý měsíc jinou věkovou skupinu těch dětí, protože zrovna to jejich téma se hodí lépe pro nějakou věkovou skupinu. A ty děti mění i hodně ty pracovní skupiny, takže vlastně ty děti vidíme i v různých situacích a třeba i v jiných skupinách prostě reagují jinak. A hodně vlastně ovšem komunikujeme jednak mezi sebou s průvodci, a taky i s těmi rodiči a s těmi dětmi. My máme i takové setkání, které teda probíhá jednou za dva měsíce, a je to setkání průvodce, rodič a dítě, kde hodnotíme nějaký průběh toho vzdělávání, ale pokud je nějaká situace, která to vyžaduje častěji, tak se setkáváme takhle právě v té trojici a hodnotíme tu situaci společně. Snažíme se vždycky. Jasně, děkuji. Hodně sdílíme s ostatními učiteli, pokud je nějaký problém vlastně takovýhle, to vlastně vyvolává i ten konflikt ve mně, co se to děje. A, nebo spolupracujeme s mentorem. A ještě jako jednu takovou poslední věc k tomu, že i když třeba jsem sama, zrovna tam se mnou není žádný asistent, protože já třeba osobně nemám asistenta, si myslím, že tyhle situace jsou výborné na aktivaci životních sil učitele. Ale opravdu. A že to jde jako hodně hluboko. Že to je pro toho učitele, beru to tak, že to tam jako přichází pro něj. A samozřejmě to může být hodně těžký, pak pomůže to sdílení, pomoc zvenku, ale že tam ty děti tohle aktivují. Dobře. Pomyšleno, že jako velký problém aktivuje větší množství energie s učiteli. Ten učitel musí jít do svých životních sil. Jo. Musí, protože to dítě je potřebuje. Pokud do nich nedokáže jít, tak pak může pomoct třeba někdo zvenku. A pak je tam potřeba vyvážit, jak moc těch sil potřebuje, a aby tam někde vzadu nezůstal zbytek toho kolektivu. To třeba tak nevnímám. Podle mě to jakoby jde současně. Já osobně to nevnímám jako problém, že pokud nějaký dítě potřebuje se mnou být víc, že já bych jako zároveň nemohla být s nimi ostatním. Já to tak nevnímám. Mm-hmm. Ale... Dobře. Tak pojďme, další dotaz nějaký? Tak první byl pán a hned tady paní. Vy jste byl asi o půl vteřiny rychlejší. Tak... mě by zajímalo... Vlastně, která škola má to věkové míchání, která ne, a jak je to s angličtinou? U Duhovky třeba to je bilingvní škola, ale nevím, jak to je s tím věkovým mícháním. U Domu Felix, tam je to věkové míchání, nevím, jak to je s tou angličtinou. Dobře, tak
Nevím, možná velmi krátce, prostě si můžete upřesnit, jak je to s věkově různorodnými skupinami a výuku angličtiny u vás. No, se snažíme neomezovat věkový míchání, to je vlastně jeden z těch principů a to funguje čím dál líp. Angličtina, máme tam externistku, australanku, která dochází na takový jakoby hodiny. My to máme všechno dobrovolní, takže děti, kteří potřebují nějaké hodiny, tak jdou k ní. A pak máme toho Netanela z té izraelské školy jeruzalémské, který je tam pořád. A ten si s nima hraje, mluví s nima anglicky a už vidíme posun a věříme, že to je to nejlepší. Prostě mít tam toho rodinného mluvčího a dělat s ním běžné věci a projekty, být s ním, tak to je jako... Výborně. Rodilý mluvčí, určitě. Myslím, že rodilý mluvčí je ve všech školách, jsem pochopil. Nebo ze Šeštros nikoliv? Jo. Jo, jo. Rodilý mluvčí ano, ale vlastně teď chvilku ne. Dobře, ale bude nějaký. Jak je to ještě s těmi věkově heterogenními kolektivy? To je taky všude, nebo ne? U nás to teda je, ale v principech Montessori pedagogiky je to, není to neomezený, je to daný a odpozorovaný v trojročích, to znamená první až třetí, správně by měla být čtvrtá a šestá, tak tady nás ten český systém bohužel jako omezuje. Jasně, v tom, tam je ten stupeň. Takže si tam čtvrtá, pátá, jasně. Na tom gymnáziu potom už to takhle nejde, tak tam se to spíš snažíme míchat neformálně, ty ročníky už ale musí být oddělené. Ale na tom první stupni základní školy je to takhle, no. Já taky míchám neformálně, protože jsem z státní školy. Rozumím. Vím o tom, že vlastně některé školy to dělají, takže vlastně deklarují něco jiného, než se vlastně dělají, ale jenom kvůli tomu. Že se snažíme mít akce, kde rozumím. Se to děje, tak přirozumím. Aby naplnili že literu zákona nebo požadavek že prostě z toho systému. Dobře, další dotaz u vás? Já mám dva dotazy. Jednak bych ráda věděla, jak vypadá u vás na všech těch školách hodnocení, protože tady se vlastně hodně mluvilo o tom, že nehodnotit, ale zákon zase nějaké hodnocení ukládá, takže by mě zajímalo celá prakticky, jak hodnocení jako vysvědčení třeba vypadá na jednotlivých školách. A pak jsem měla ještě druhý dotaz, jo, a sice jak početné skupiny dětí vlastně vzděláváte vždycky na jedno, to znamená, když je třeba v té Montessori třídě od první až třetí společně, kolik tam ve skutečnosti dětí v té jedné místnosti, jestli se to odehrává v jedné místnosti, je stejně tak, kolik dětí je najednou u jednoho projektu, které si třeba vybírají, jestli je to nějak omezené, myslím tím počtem, nebo neomezené a tak dále. Kdokoliv. Tak já možná začnu teda s tím Montessori, tak tam je to, počet dětí je zhruba 20 ve třídě, ale máme jich víc, takže těch v každé třídě je to namíchání 1 až 3 a 4 až 5, ale těch tříd je víc a ten počet té jedné skupiny je 20 zhruba a jsou tam na to dva učitelé, jeden český, jeden anglický. A pokud je o to hodnocení, to jsme teda, my jsme o tom nemluvili, já teda nezdílím úplně to, že se děti nemají hodnotit a samozřejmě hodnotíme průběžně, hodnotíme také na vysvědčení, akorát neznámkujeme, teda v podstatě používáme slovní hodnocení, převážně formativní hodnocení, ale kontinuálně během celého toho vyučovacího procesu. Na konci pololetí je to shrnuto do nějaké slovní podoby, popisu vlastně, co to dítě už zvládlo, co ještě méně a to má na vysvědčení zapsáno. Dobře, a jak je to u ostatních škol? Ano. No, já myslím, že třeba právě ten popis je něco jiného než to hodnocení. Že to my děláme taky, že vlastně dostane děti vysvědčení. Zpočátku to bývá dopis rodičům od určitého věku, dopis přímo dítěti. Je to teda na tom formuláři klasickém, ale je to dopis od toho učitele, kdy popisuje, co se dělo, co se proměnilo. To je rozdíl, jakoby pozorovat, co se proměňuje, je podle mě velký rozdíl, jako říct, co je špatně, ale co se proměnilo, nebo co se neproměnilo, na co ještě nedozrál čas, to není, to podle mě jako, je trošku něco jiného, to je jako pozorování, proměn, fenomén, popis, ale snažíme se tam se vyhnout pochvalám, nepochvalám, asi tak bych spíš řekla. A máme zhruba taky 17 až 20 ve třídě. Da Vinci. Tak 15 dětí ve třídě byl první limit na začátku, teďka to je trochu víc, takže do 20. Já jsem měl na plavání třeba 5členní skupinky, teďka mám, protože už máme svůj bazén, tak se tam vejde víc, tak mám 10. Jo, maximálně, to je strop. A hodnocení, máme slovní, formálně jenom formálně popíšeme, prostě co umí. A je to fakt
fakt jenom formalita. To dítě ví, co umí a co neumí. A rodiče to vědí taky, protože jsou prostě jako poměrně úzkým kontaktu. Takže fakt je to jenom, aby se splnila jako formální věc, že se to napíše na papír. Žádný překvapení, jako, že by jednička. Jo, škola. Báro, Adame? Jak vás hodnotí? No. Takže my máme vlastně hodnocení na konci prvního pololetí a na konci školního roku jako všichni tady slovní. A vlastně jakoby když jakoby někdo jde na gympl, tak potom se ty slovní hodnocení jenom přepíšou na známky, ale jakoby nikoho to jako ve cíloškole ty známky nějak nezajímá. To si píšete sami, ne, ty známky potom. Ne, to si no, v Pinách teďka na těch projektech, tak já jsem byla na hodně projektech, a zatím největší skupina byla 20 dětí. Možná ještě doplním, na konci projektu děti se hodnotí sami. Taky, tam jim dáme nějakou kratičkou zpětnou vazbu formou tady tohle, udělal to. A děti mají svůj pozorovací list žáka, plš zkráceně, a tam si vyplní taky nějaké informace vlastně, jestli se něco naučili, nenaučili, co je třeba zaujalo, co by ještě chtěli dále rozvíjet. Nějak je to strukturované. No, že u nás je taky denní a probíhá to komunikací v kruhu, že děti řeknou, co zažili. Tak ještě do domů. U nás je v téhle chvíli 24 dětí v jedné budově malé a pohybují se svobodně a na zahrady. Svobodně po celý den, po celém prostoru a vybírají si činnosti, které chtějí, potřebují, takže někdy jsou dva, někdy jich je 20 na nějakou činnost. To velmi, velmi se to přelívá. Včetně teda připojení se dospělých. A co se týče hodnocení, tak to je zase podobný formální, popisné slovní hodnocení v pololetích, ve čtvrtletí, tři čtvrtěletí, schůzky ve třech, rodič, dítě, vůdce, učitel, případně někdo další, kde je potřeba. A mě osobně teď hodně zajímá, nebo víc nás, sledovat, jak silná je skutečná reálná potřeba dítěte, jakkoliv se hodnotit v procesu učení. Protože u některých dětí je nulová. Aha. Protože bavili jsme se o tom, myslím, tímhle způsobem, který tady popisujeme. Že třeba jedna dívka odpověděla, že pro ně je důležité, že si odpověděla na otázky, které si kladla, a to jí stačí a chce jí dát. Když jí nutíme hodnotit, tak se vrací zpátky někam, kam už nechce. Tak jenom jako příklad to dávám, že tohle nás teď zajímá, co jsme tam zase naordinovali dospělí jako potřebu a co je skutečně potřeba dítě. Skvělý poznat. Já to řekla moc hezky mimochodem, myslím, že doplnit. Já řekla, to je jako když jdete tunelem, na konci toho tunelu je to světlo. A teď najednou už jste skoro venku a už víte, že jste si odpověděli na tu otázku, a vám řekl, a pojď zpátky na začátek a budeme ještě jednou. Dobře, děkuju. Tak, další dotaz. Tak, teď se rychlejší vy a pak vy. Já bych měl dotaz na plákání. Chtěla bych se zeptat, jste tady mluvili o žákům, to znělo i od ostatní, že když teda si můžu vybrat, když teda nechci dělat tohle, tak můžu dělat něco jiného, a co když jako nechci dělat nic a nechci to dělat třeba delší dobu. Já jakoby jsem tak nějak byla na scéně na Da Vinci a tam jakoby úplně tohle není možné, že prostě, co jsem tak jako se rozvekla, že pak, když dítě nechce nic dělat nějakou dobu, takže už se to prostě řeší intenzivně a vím, že se usadíte třeba na Summerhill a tam třeba je možný se plákat i roky, když to dítě baví. Tak já se jenom chci zeptat, jako řekla bych, že tady jsou zástupci toho nejsvobodnějšího, co tady jako je, ale přece jen je to jako nějaká omezená svoboda. A chci se zeptat ten důvod teda, proč neumožňujete dlouhodobý plákání. Jako jestli si myslíte, že by to třeba neunesli rodiče, nebo jestli tím dětem třeba tolik nedůvěřujete zase, tak. A nebo jestli to je z nějakého zákonného důvodu, a jste si tak vyhledáte školu pro svý dítě? Jako aby se mohlo plát. Dobře. Tak, prosím vás.
kde, ve které z vašich škol se dá nejvíce flákat, jako, prostě, a případně proč ne, jako, jo. Já bych potřeba tak, aby měl tu možnost, no, já mu důvěřuju tak, že vím, že prostě pak, jakmile ta možnost bude neomezená, tak ono se pro ní nerozhodne, protože znám své děti. Dobře. No, já právě jak zvládá to flákání. No, právě, já myslím, že to je jako strašně náročná věc. To je strašně. Takže proto se na to ptám, jo, že jakmile jako dítě, prostě já nevím, je ranní kroužek a dítě na ní nechce jít, tak prostě zažila jsem v jedné z téhle školy, že prostě stejně jako by na něj šlo, nebo tak muselo prostě. Tak já jenom chci říct jako, dlouhodobě. Prostě, že to je hodně jako individuální a že ten učitel často pozná, jako, co se vlastně děje. Že jsou děti, kteří stejně pak tu pozornost úplně jako si přitáhnou a vlastně všichni na ně musí dávat pozor, tak asi to může vykomunikovat. A je někdo, kdo opravdu potřebuje tam být, jenom být. A tam pro mě osobně je ta hranice, že to nesmí poničit tu možnost těm ostatním si promluvit. A pak asi jako... Ať tam je... S námi. Bytuje. Za mě. No, já tady mám na to citát, já mám připravený celou dobu. Domluvený. Pětiletý žačky z školy. Tam vám na to odpovíte, dobře, přesně, jako jak, je to hodnocení, jako že se někdo fláká, tak už je to nějaký hodnocení, nějaký pozorovatele. Ona říká, mám pocit, že všichni vnímají děti jako zmenšení dospělého člověka, který se musí učit do života. Přitom jsme my děti, stejní lidi jako vy, jenom o něco mladší. Vy se taky naučíte non-stop lavicích ještě doteď. Taky máte někdy zábavu a vůbec vám nedojde, že když my se učíme, tak se taky učíme. Vlastně to učení může být i to, že se vám zdá, že nic nedělám, prostě jen na někoho čumím. A je to přitom základní forma učení, že vidím někoho, kdo něco dělá a pak to začnu dělat po něm. Učení je vlastně všechno, co děti dělají. Proč my nedospělí lidi musíme všechno dělat jenom teoreticky? My taky nemyslíme jenom na budoucnost, až vyrostem, jak už tady zaznělo, my jsme vlastně jenom zmenšení na dospělejch a chceme být taky v praxi, chceme taky žít nějakou přítomností, ne furt myslet na to, až vyrostem. Tohle teda jsme pokoukali z těch Sudbury škol, oni tam nechávají ty děti dokonale flákat v uvozovkách. A když přijdete, když přijdete do té školy, tak tam vidíte někoho spát, tak to byste asi definovala, že se fláká. Ne, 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 to rozhodně se nefláká. Spí, to je špatně. Co má fláka. Takže se nezapojuje prostě do toho programu, má svoje věci. No ale to je super, ne? Má no právě, ale já nemám úplně ten pocit právě, jako jestli to tak opravdu je. Třeba u vás to tak je, to jsem si jako, tam měl můj dotaz. Jestli teda jako necháte někoho dlouhodobě... Dělat svoje věci, jo? To je to ideální. Mm-hmm. Ale takhle, když dělá svoje věci to dítě, tak tam můžete odpozorovat, jak to podporuje jednotlivé kompetence, jak to odpovídá nějakým obsahům. Ono se to tam dá všechno pak dohledat. Jako. Mě zajímalo, jak je to u nás teda. Hodně se flákáte? Já právě Báro. Vím, já se tomu představit nějak, že nikdo nechce nic udělat, to jo, ale já bych se vás chtěl vlastně dvou zeptat, jak vlastně máte s tím flákáním. Jako tam se nikdo moc nefláká a když prostě nechce dělat něco, co je jakoby na výběr, tak si může založit jakoby vlastní předmět, který, což už se vlastně stalo. Právě jak jsem říkal o nějakých těch restauracích nebo o čem to bylo, tak Přesně to byl vlastně projekt prostě páťáků, kteří nechtěli dělat nic, jakoby, co bylo na výběr z těch projektů na minulý měsíc, nebo teď na měsíc. Já se rád třeba flákám, když jsem nahoru ve škole a nic jako tam nemám jakoby dělat, tak stejně se mi to nepodvede. Jak se tam něco jako děje. No a mě ještě právě přijde, když ten učitel jako hodně teda se dostane do sebe, tak ono to většinou se tak stane, že se nikdo nefláká. To moc dlouho nikdo nevydrží. Musím teda na obranu další říct, že tam působím jako někdo, kdo povoluje flákání a je to zajímavý, protože jako přes ty sporty, co tam jsem, tak tam je flákání poměrně jako nežádoucí. Sedět a číst si knížku při tělocviku. Úplně jako to vypadá i blbě, když tam přijde někdo cizí. Když je to literatura, tak to není vidět, že jo? Ale u mě to je jako hodně vidět, že ten člověk jako je mimo to dění.
No, a u mě to je dovolený a já považuji za svůj úspěch, když si děti nevymýšlejí výmluvy a řeknou, Tome, mě se dneska do té vody nechce. A říkám, super, sedni si nebo jdi pryč a jsem rád za tu upřímnost. Jo? Protože některé jiné děti mají pocit, samozřejmě, když se vymlouvají měsíc, že už by měli vymyslet nějaký důvod třeba, jako proč. A vlastně já jsem jim sám navet na to, když jsem dělal docházku, vždycky jsem přišel, že před tím kroužkem, kdo jde, kdo nejde, oni už teďka za mnou, když mě vidí, tak už mě, já už to dávno nepotřebuju, ale oni, když vidí můj obličej, tak už já nejdu a už vymýšlej výmluvu, mě se nechce, nebo tohle. Takže to je jako fakt, že jsem na to pyšnej, že že prostě si nevymýšlej výmluvy a řeknu, nechce se mi do studený vody. Kolik to má dneska ta voda? Řeknu 28, a nejdu. To je studený, jo. To se tomu ještě napadá, když jsem právě byla na nějaký diskuzi těch absolventů Sudbury školy, tak tam vlastně jsem dala zapravdu úplně ty jedný žáky, která říkala, že dneska ty děti nastoupí prostě v 6 letech do toho vzdělávání a v 19 je to vyplivné. A najednou mnoho z nich prostě neví, co vlastně chce v životě dělat. A že ona si v 16 letech dala takový rok, kdy vlastně jako nic nedělala, a jenom tak jako přemýšlela, co vlastně jako ve skutečnosti opravdu zajímá. A pak mi to přišlo jako, jo, a pak vlastně ona v těch 19 věděla, zatímco ty ostatní nevěděli. Souhlas naprostý, a to je podle mě problém toho systému tradičního, že vás půl jako zabavuje. Že po nás jde pracovat a nemáte možnost vlastně se setkat sama se sebou při tom flákání. To je hezky, že to byla Katrin. Je to změna vlastně toho paradigmatu, už jsme tady na to narazili a výzkumy ukazují, že optimální doba pro práci během týdne asi 3 dny. A pak jsou lidi nejefektivnější, se 4 dny flákají a 3 dny pracují, tak jsou nejvýkonnější. To já bych akorát nesouhlasil s tím názorem, že současná společnost nějak jako tohle nějakým způsobem omezuje. Naopak, jako volného času máme nejvíc v historii. Jo? To je jako mimochodem jako základní premisa k tomu, abychom se mohli jako více flákat. Jo? No jistě, no mám, no. No. Dvě. V volném čase nemáme čas potkat se sami se sebou. Zase jdete na strukturovaný turistický výlet, na plavání, na závody, jako dítě se to prodete. A tím, že a to rozhodně netváří společnost za ty rodiče, teda jako to, co... Já myslím, že jako v mém okolí, nebo i já sama, jako nikdo čistý nic nedělání, nikdo prospěšný, skvělý nic nedělání, málo kdo to v tom životě má jako stabilně, dostatečně množství jako daný, jako... No, rozumím, no. Líbilo teda od Judy z izraelské školy, která to definovala po těch 13 letech, nebo 13 existují, že vlastně děti od ty první do nějaké 7. třídy si hrajou. Si opravdu hrajou. Od ty 7. do ty nějaké 9. se flákají, se ležejí na gauči a povídají si, mají tu potřebu a opravdu je nic skoro nezajímá. Až se dostanou na tu střední školu, tak začnou lehce přemýšlet vlastně, co je zajímá nebo to více k sobě a začnou něco jakoby dělat, jo. Takže se mi moc líbilo, že opravdu ten čas je dlouhý a tady ten prostor je asi hodně důležitý. Abych ještě jednu, že to byl taky příkladem u nás, v tom flákání. Dokonce muž, náš školník mi říká gauča, protože já tam mám vždycky vyhrazený čas mezi výukou, kdy ležím na gauči. Takže já, mě můžou vidět, jak se ukazuji. Jdete příkladem, já přijde. No, mně přijde, že i třeba učitel, pokud prostě nemůže být v kontaktu sám se sebou, tak má právo si tam sednout v té třídě a pracovat na tom. A může tam jenom být, dokud to nepřijde. Protože pak to učení... Tak ještě někdo chce něco tak flákání? Jo, ještě pak, když se pubertáci flákají, tak si řeší sociální vztahy, protože to taky není flákání. To není taky flákání. Někdy je taky těžký pro dospělýho být opravdu účastný toho flákání. Tam jako jenom, že to je opravdu těžký pro dospělý. Že jsme naučili ten systém, že pořád něco dělá. Že to je, to si myslím, že pro toho učitele to je jako výzva. Že se cítíme blbě, že za nás neděláme, že vlastně teď. Ale teda tak nemám. Dobře, tak vy jste na dotaz. Já jsem chtěla
měla dotaz, já jsem se chtěla zeptat, byli jsme to odstředěvání těch učitelů, já jsem se chtěla zeptat na odstředěvání dětí jakoby, v vašich školách, že jsem se chtěla zeptat na to, jakoby, kolik dětí vám vlastně odešlo a to ne z důvodu třeba takových klasických jako stěhování nebo tak, ale z důvodu nenaplněných očekávání. Pokládám spíš asi nenaplněných očekávání rodičů než těch dětí samotných. U nás ve středoškole první týden v září odešla jedna holčička, která byla, myslím, šestěčka, jestli nebyla to, ale město trošku motá. A ta odešla hned první týden, takže tam to bylo hned vyřešené, že prostě to úplně nebylo ono. Tím, že ten začátek byl náročný tím, že jsme vlastně se rozhodli, že s těmi dětmi budeme budovat i to prostředí, ve kterém jsme, a neměla dobrý pocit z toho, že to není prostě dostatečně vybaveno podle jejich představ a tak. Mikroskopy tam chytily. A pak nám odešel ještě jeden prvňáček, kterému prostě nevyhovoval ten způsob výuky. My jsme teda doporučili ještě, aby se vrátil do školky, myslím, že šel na nějakou Montessori školu, ale nejsem si úplně jistá. To je všechno z těch 100 dětí. Tak kdo dál? Odstředuje. Když se začnou odstředovat, když se jakoby začne odstředovat trochu ten učitel, a už to jako začne, ale ještě to není úplně vidět, tak oni se tak začnou odstředovat ty děti. Že to spolu hodně souvisí v mých očích. A když právě začal jako odcházet Honza, tak prostě začaly odcházet děti. Bylo to současně spolu to šlo v ruce. Tak odešli, já jsem to převzala a teď mně přijde, že když třeba někdo odejde, tak je to třeba důvod stěhování, a nebo teď byl jakoby jedině rodiče, kterým nevyhovoval ten systém, ale že hned zase jako někdo přijde, že to tak jako doplňuje. Ale myslím, že to hodně souvisí s tím učitelem. No ale že to ještě nemusí být jako vyřčený, ještě, ale už se to tak nějak třeba v něm děje a už tam začne ten odliv. No. To pro mě můj zážitek. No. Mně se ze třídy odstředili dvě děti, tak doufám, že to není začátek mýho odstředění. A bylo to teda proto, že se jako představy rodičů s realitou nepotkali. S realitou, jak to je. Tak ano, taky dvě děti z podobných důvodů a myslím si, že to je jeden z velkých problémů vnímání pojmů, který jakoby lidi vnímají různě. Jedna věc a druhá věc je, že ta škola se samozřejmě vyvíjí. Že u té učitelské školy vy nemůžete úplně přesně zadefinovat, jak to bude vypadat za půl roku. Možná u duhovky, jestli tam vlastně docházelo k přechodu, že jo, prostě taky, že jo, prostě z jednoho principu na druhý, tak se odstředovalo hodně asi, že jo. Dramaticky. Teď už jsou to výjimečné jednotky případů a je to právě vždycky rodiče, proto věnujeme velkou pozornost těm rozhovorům s rodiči na začátku, než k nám vstoupí, aby jsme předešli tomu, že oni pak zjistí vlastně v průběhu toho vzdělávacího cyklu, že to vlastně není ta škola, která by jim sedla, že ty vlastně ty jejich představy. Když pak po nás chtějí věci, které pro nás už jsou za hranou toho systému, té filozofie a těch hodnot, a my nemůžeme vyhovět a nemůžeme už jít prostě někam, kam nechceme, tak pak se výjimečně stane, že to dítě teda dají na tu klasičtější školu, teda přesuně na tu tradičnější školu než k nám. Doplnění, my jsme začínali v září, takže byl problém ukázat těm rodičům, kteří tu důvěru dali nám a dětem, a v září ty děti tam dali tak něco ukázat. Že? Že teď už třeba můžeme dělat to, že tam máme pobyty zkušební pro ty děti, kteří tam chtějí, tak mají možnost tam nějakou dobu pobývat a pak se bavíme jak s nima, s rodičema, tak ale i ten tým vlastně, nebo ta komunita té školy, ty děti o tom, jestli to sebe. Odstředujete taky? Jo. Na vině jsou rodiče. Aha. Ne, chci odlehčit, spíš bych dal jiný úplně příklad. Že u nás se děje, že ty děti jsou si vědomi toho, že jsou na výjimečné škole a chtějí si zkusit normální. Ale ne na celý rok třeba, ale na chvíli. Jako. A byly tam tendence, jako, že by chtěli těch Břeženek do té normální na chvíli. Jako. Ale ne, že by naše škola byla jako, že by byli nespokojení, ale z té zvědavosti.
Nevím, jestli se to ještě už stalo. To teď nevím, možná, že už v tom fakt někdo uvažuje jako opravdu vážně, ale asi to samozřejmě je žádoucí i pro nás, aby se to zkusili, když chtějí. No, jako třeba, co mě, pro mě je náročný, když odchází dítě, který je tam spokojený a odchází jenom kvůli rodičům, tak to je pro mě těžká situace. Ale zase si říkám, že už to poznalo, jak to může být a že už kdykoliv v životě si může jako pomůže, i v těch velice. Ale je to, tohle je pro mě asi těžká situace, když vím, že to dítě tam jako kvete a jde. Pro nás je teda smutný, že když jsme jako soukromí a platí se tam školní a odchází dítě z důvodu finanční. To je takhle. Jako, to je, prostě rodiče tam chtějí, aby tam to dítě bylo, dítě tam chce být a nejde to. Stává se to často? Nebo? Já to nemám spočívat, asi nevím úplně o všech případech, ale stalo se to už. Takže, jelikož nám tady hudebníci už dlouho flákali a teď dokonce jsme zjistili, že budou muset odjet, tak a jelikož je pozdě, věřím, že bychom mohli diskutovat ještě dlouho, tak poprosím nyní o závěrečnou píseň ještě předtím, než se navzájem rozloučíme. Jsme tu už přijeli z Plzně a jde nám poslední vlak ve 14:12. Tak budu se běžet hned. Jestli někdo nejste z Plzně, třeba tady autem. Takže mi zahrajeme nějakou rychlovku. Trošku ji zrychlíme, že thank you.
děkuju Jirku Muchovi a Janě Balejové za skvělý hudební doprovod. Bylo to moc příjemný proložit náročnou diskusi něčím takovým, co jste předvedli, tak já doufám, že stihnete vlak. Postupujeme, budeme teď ve vlaku si povídat, diskutovat s paní učitelkou. Ty blázni z těch svobodných škol. Musíme teď vystřelit, takže poběžíme, abychom stihli vlak. Jinak 2020 album na světě, jo? Takže už se odtikává už tam tři roky a tři čtvrtě. Naše písničky najdete na YouTube, když si dáte Jirka Mucha, nesmíte dát Jiří Mucha, já záměrně, protože Jiří Mucha to byl syn slavného Alfonze Muchy, že jo? Tak aby se to nepletlo, tak a taky jsem vystupoval v zahraničí a Jiří se těžko vyslovovalo, takže jsem Jirka. A jedno album už jste vydali teda, jsem dostal informace. Mám tady jedno album, je tady, vedle, ale si ho si vezme. Takže, ale jinak vyhráme někdy 9. června v Praze. Jsem zapomněl kde, ale... Prostě... Máte to promo plánu. Jak si to někde zjistíte. Bylo to skvělý, děkujeme. Děkujeme. Ještě informace na závěr. Jestli jste si všimli, že tady třímám v ruce nový čas s Perpetuum, početná ekipa lidí ze Scylla se mi pokusila opít, abych to zpromoval, že jo, prostě jak se to částečně povedlo, tak Perpetuum najdete na, v online podobě na stránkách společnosti Scyll. Myslím, že tam docela zajímavý obsah, který hodně takhle se týká právě věcí, který, o kterých jsme se tady dneska bavili. A informace o další besedě v rámci cyklu Škola života proběhne 16. května v 18 hodin zase tady v divadle Kampa a bude to na téma komunitní školy. Takže pokud vás zajímají komunitní školy, přijďte. Bude hudební doprovod nějaký? Bude hudební doprovod, bar bude otevřený. Bude otevřený bar, skvěle. Takže za stejných podmínek. Takže ještě jednou děkuju vám, děkuju hostům, děkuju Adamovi Báře za to, že to vydrželi. Teda to je neuvěřitelný. Takový maraton, to je vlastně výlek maraton, to je 2,5 hodiny. Vlastně. Takže přeju vám příjemný zbytek nedělního večera a někdy příště zase na shledanou.